pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk istajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Vítám vás v pravidelném pořadu u Klábosnice. No a tak... Tady ještě koukám od Vítka, mi tady něco píše, tak hned budeme moudřejší. Takže vítám vás v pravidelném pořadu Hovory u Klábosnice, a ne co týden dal, co týden vzal, pochopitelně s Vítkem a s panem VK. Já jsem tady pouze ten, který supportuje toto dnešní vysílání, takže já vám ještě případně zahraju. Mám tady už Vítka. Vítku, zdravím tě, ahoj, už jste komplet? Tak skvělý, Petře, já tě zdravím. Já zdravím a zároveň všechny naše posluchače, svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu i tebe, VK. Jsme velmi rádi a jsme šťastní, že tu můžeme být opět tento pátek znovu společně s vámi. My doufáme, že vy jste šťastní také. Ovšem dnešní týden toho štěstí příliš moc nepřinesl, což budeme probírat za chvilku. VK, ahoj. Ahoj, tak ještě na druhý pokus. Vás teda všechny zdravím u dnešního vysílání. Zdravím Petra, zdravím tebe, Vítku, všechny posluchače, všechny čtenáře. Hned se pustíme do prvního hlavního smutného, tragického povídání. Doufám teda ne našeho tragického, ale tragické události nebo povídání o tragické události. Takže hned se pustíme do prvního tématu. Takže já ti předávám slovo. Děkuju, VK. Já právě jsem zmínil před chviličku, nevím, jestli to bylo slyšet, že tento týden nám příliš štěstí nepřinesl, protože v úterý těsně před půlnocí zemřel Karel Gott a zanechal za sebou nejenom legendární odkaz svých písní, ale i několik záhadných vzkazů a souvislostí, které během svého života odhaloval. Šéf evropských hodnot mu nadával, že pracuje pro extremisty a ruské síly. Od vědců se dočkal pohrdání a hanobícího ocenění bludný balvan za to, že předpovídal události v procesech řízení s napravdu o roce 1968 a věděl, kdo ovládá světové politické systémy skrze bankovní kartely. Odešel nejenom zpěvák, ale především vlastenec, který se nebál říkat pravdu. A na to, Margo, bych úvodem připomněl jenom jeden z několika rozhovorů s Karlem Gottem. Například ten památný rozhovor v roce 2001 pro Lidové noviny. A v tomto roce 2001 Karel Gott prohlásil, uvedl v Lidových novinách v tom rozhovoru, současné dění směřuje k totalitní světovládě. Uvědomme si, že se psal tehdy rok 2001. Neprobíhala tu zdaleka žádná migrační krize, to bylo až za zhruba 15 let. Žádná finanční krize, to bylo někdy až za 6 let, pokud dobře počítám, 7 let.
2008, žádné hlubší integrace tzv. Evropské unie, Visáchenská smlouva a tak dále, dokonce ani žádná Lisabonská smlouva tehdy, dokonce jsme v té době ani nebyli v Evropské unii. A po 20 letech vidíme, že stále více majetku se soustředí do rukou stále menší hrstky jednotlivců ovládající bankovní systémy anebo rodin. Všechno má stále jasnější průvodní jevy přípravy na totalitní světovou vládu. Jejímiž nástroji budou celky Evropské unie, americká dohoda s Mexikem a Kanadou, organizace mezi asijskými zeměmi a také africkými. A nad tím vším se klene OSN, kdy nebude-li stát postupovat podle diktátu Organizace spojených národů OSN, budou na něj uvalené likvidační sankce. A všechno dostává konkrétní obrysy tak, jak to Karel Gott předpovídal v roce 2001. Tak, co všechno jsme VK odchodem Karla Gotta ztratili? No tak především jsme ztratili své vlastní národní svědomí. Protože Karel Gott byl stělesněním celého vlastně českého, nebo můžeme říkat celého československého národního svědomí, protože byl stělesněním na jedné straně ideálu snahy o, řekněme, ten transcendentní pěvecký přesah a ty obyčejné lidské životy, které byly zatíženy mnoha problémy obyčejných lidí, ke kterým Karel Gott promlouval skrze své písně. Nikdo takový jiný nebyl. Jestli někdy bude, nevíme, možná neříkejme, někdy se nemá říkat někdy, ale je velmi nepravděpodobné, že by v blízké době byl někdo takový jako on. Přičemž mnoho lidí samozřejmě vůbec netušilo, že on, jakožto tedy elitní zpěvák, výjimečný, mimořádný, měl přístup k mnoha lidem. Měl přístup k mnoha informacím a informačním zdrojům, jak tedy za minulého režimu, i za toho ještě minulého, ať už to byl tedy režim prezidenta Novotného, který se změnil potom na Pražské jaro, Dubčekova éra, potom zase jiný režim, režim normalizační, potom takové to uvolňování v 80. letech, potom zase ten režim polistopadový, nebo porevoluční, nebo pokabátový, až vlastně do dnešního režimu, který je neoliberálně fašistický fašistický, nastavený proti rodině, proti tradičním hodnotám, proti národním tezím a samozřejmě jedná se o teze sionistického Kagana. Je velmi těžké v dnešní době jenom odběhnu, protože probíhají korekce té mojí nové knihy. Adam na tom velice intenzivně pracuje, já mu strašně moc děkuju, mám vlastně spoustu práce, protože tam musí samozřejmě probíhat nějaké korekce některých věcí, které prostě není možné do té knihy napsat tak, jak já to cítím, nebo tak, jak já to píšu na Aeronetu, protože v té knize to tak být nemůže, protože by se někdo dostal do problém. Vydavatel by se dostal do problém, protože to tam stálo způsobem, jakým bych chtěl, aby to tam bylo. Takže se hledají různé nuance, různá jiná slovní, slovesná vyjádření, obratové fráze a tak dále. A to všechno jenom kvůli těm lidem, kteří nechtějí dovolit svobodu slova v České republice. To znamená, to jsou ti etnikáři. Jako říkal, promiň, já hrozně nerad to dělám, no. Jo, ale já ti jenom přeruším, že v Čechách se může vydat Hitlerův Mein Kampf, to je v pohodě. A tady se musí slovíčkařit v rámci této knihy, nepřijde ti takový trošku nepoměr? Protože celá Česká republika je pod egidou Židů. Kompletně. Celé procesy řízení. Od toho posledního úředníčka až nahoru jsou všude Židé. Kompletně. Proto Česká republika je chráněna před migrační invazí. Proto není dovolena, protože Židé si nedovolí svoje centrum řízení ve středu Evropy nad Mahrálem zaplavit migranty, Araby, které nenávidí, ale využívají je proti gojským národům k likvidaci jejich kultur. Ale co je důležité, že kdykoliv někdo pochopí tyto procesy řízení, začne o nich hovořit, je zlikvidován, je odstraněn, pokud znají jeho identitu. A těch procesů, jak můžou zlikvidovat člověka, je spousta. Buď ten jednodušší zastřelí ho, nebo se mu udělá někde špatně, nebo záhadně někde má nehodu,
nebo spadne ze schodu, nebo uklouzne ve vaně a dvakrát se podne nožem do zad. A nebo vypadne z okna z vysokého mrakodrapu, nebo spáchá zvláštní sebevraždu. A nebo zkrátka onemocní nějakým zvláštním záhadným, velice rychlým, zhoubným způsobem. Nikdo neví vlastně, o co se jedná a ten člověk odejde. A když vy jdete po těch stopách, že on byl zdravý, on byl úplně švihák, starší pán, spousta sil, měl koncerty a najednou se to spustilo. Takže já nebudu spekulovat, protože se to nehodí. To je na jinou dobu, na jiný čas a tak dále a tak dále. Každopádně on informace, které pouštěl v poslední době, a jestli si pamatujete, že to začalo minulý rok vlastně nebo v okolí oslav toho výročí srpna 68, ale především potom v listopadu ke konci roku, když Karel Gott měl to vysílání s Martinou Kociánovou na Českém rozhlase na Dvojce, tak tam měli to povídání vlastně o tom pozadí 68 a tam on odhalil některé věci, některé strašné věci. V té doby na něho bylo útočeno každou chvíli ze strany tzv. Sluníčkářů, nebo řekněme neoliberální fronty v České republice. Začala na něho útočit Bakalova média, no samozřejmě, protože to jsou Rothschildova média. Tu mročet, že on je příbuzensky spjatý Zdeněk Bakala s Rothschildovou rodinou, jeho pradědeček samozřejmě. Jeho pradědeček je Rothschild. Takže tohleto jsou procesy řízení. Oni se dostali k moci po roce 89. Vidíte, Rothschildovci přes svoje prapravnuky, svého prapravnuka, že a tak dále. To znamená, dostali se k moci v České republice. Chtěli se ukotvit svoji vládu. V České republice to není dovoleno, protože Praha je centrem světového židovstva, kde se musí držet balanc, rovnováha. Nemůžou si přivlastnit jedni nebo druzí. Praha je centrem takzvaného smíru, to znamená, že nejsou dovoleny procesy v českých zemích. Bohemii zdůrazňuje, Morava je něco jiného. Jo? Tam jsou jiné procesy. Proto i Brno je takové jiné a migranti a muslimové, ale české země je něco jiného, to je Bohemia. Bohemia je okultní prostor. Oni si ho vybrali, to bylo dáno historicky, takže bylo jasné, že kdokoliv začne cokoliv, řekněme, pouštět za informace, i kdyby to byl největší a nejsvětější člověk, člověk, který je srdcem milionu lidí jako Karel Gott, tak mu nebude dovoleno, respektive bude mu třeba dovoleno v tom smyslu, že jednou, dvakrát, ale nebude mu tolerováno, že pouštěl ven a tak dlouho tolik informací a zejména tu informaci o srpnu 68. Protože, a to je důležité, a hned se pustíme ke Karlovi, ale tohle to je třeba dopovědět. Nebo připomenout, protože já už jsem o tom psal článek minulý rok. Srpen 68 byl samozřejmě dopředu dohodnutý, ale teď mnoha lidem nejde do hlavy, jestli teda ten zásah 21. srpna, tedy jestli to byla nějaká reakce na něco nebo na někoho a tak dále. Ten problém byl nastavený úplně někde jinde. Když přijeli tanky, přijela armáda, tak všichni viděli procesy řízení, to znamená ty veřejně viditelné, to znamená Dubčeková vláda, Smrkovský, všichni byli zhaftnutí a byli odvezeni do Moskvy na takzvané konzultace, ale k jedné věci nedošlo. Nedošlo k uzavření hranic. Sovětská armáda nechala silnice a cesty otevřené na státní hranice a měla zakázáno blokovat průjezdy aut ke státním hranicím na západ. No. Spousta lidí se na to vzpomíná samozřejmě, že všude byly tanky, stály podél silnic, ale nikdo neblokoval žádné výjezdy, průjezdy, příjezdy. Sovětská armáda, jako kdyby vůbec, nebo všechny ty armády, to nebyla jenom sovětská, to bude i další, tak jako by neměli strach, že třeba ze západu přijde útok, bratrská pomoc,
nebo ne bratrská, ale řekněme intervenční pomoc od amerických vojsk umístěných tady v Německu. Nebyl žádný strach, nebyly žádné obavy, byly otevřené hranice. No samozřejmě, že sovětská vojenská doktrína věděla, jaké jsou hrozby, to znamená, kdyby byla nějaká hrozba, byly by všechny hranice neprodyšně uzavřeny, byly by tam zátarasy, minové zátarasy, okamžitě by ženisté připravili vlastně takzvaný perimetr obrany proti západním armádám. Nic z toho se nedělo. Zůstaly hranice otevřené. Ale co zůstalo? Oni zůstali otevřené až do roku 72. Což dneska už se nevzpomíná a nepřipomíná. Ano, museli jste samozřejmě, měli jste výjezd, měli jste doklad a normálně dostávali lidé výjezd. Co je ale důležité říct, že to mělo potom určité takové zvláštní konotace, že výjezdy byly blokovány po roce 72 lidem, kteří neměli židovský původ. Těm nebylo dovoleno vycestovat. A proč? Z jakého důvodu? O tom já píšu v nové knize. Protože gojské národy, gojos, jsou národy otroků. Jsou otrocké národy. Odkdy jste viděli, aby otroci mohli svobodně cestovat? Ti přece musí pracovat. Ne cestou. Protože židé mohli cestovat volně přes hranice. Vy jste nemohli. To jsou ty souvislosti, o kterých naznačoval Karel Gott. A proto nedej bože, došlo k tomu, k čemu došlo. To znamená, on tohleto pustil ven. Tuhle informaci. No a tím překročil čáru. Tu červenou. Tu tenkou červenou linii. Kdy můžete říkat o těchto, řekněme, mocenských strukturách něco, do nějaké doby je vám to tolerováno, ale řeknete něco a už je to přes čáru. Takže Karel Gott zkrátka byl fenomén a bylo to díky tomu, že i on vlastně poznal západní systém řízení už velmi záhy, již před rokem. On byl krátce před rokem 68, teď si nevzpomínám přesně na tu období, tam bylo asi půl roku, byl ve Spojených státech, zpíval v Las Vegas, to si jistě pamatujete, získal tam spoustu zkušeností, ale on tam jako, abyste si nemysleli, že jako tam jel na zkušenou nebo vydělávat nějaké peníze pro soudruhy, když i to se jako říkalo, že tam vydělává peníze pro soudruhy, to znamená tvrdé valuty, tvrdé dolary, ale on tam v podstatě jel jako kádr, který měl získat informace, nějaké informace o procesech řízení a tak dále. Každopádně on se vrátil a on se vrátil úplně jiný, protože jedna z věcí byla, že on se hodně upnul k takovému tomu národnímu a trochu bych řekl až transcendentnímu zpívání takzvaných belkantových skladeb. No, belkantové to je vlastně krásné písně v překladu, kdy on vlastně se chtěl v podstatě jakoby napojit, harmonicky napojit na srdce lidí v Československu. A vy jste viděli, že on se nikdy neodstěhoval ani před, ale ani po kabátové revoluci, neodstěhoval se z České republiky nebo z Československa, nikde se nekoupil, někde na pobřeží nějakého moře, nějakou vilu, neodešel nikam jinam, nehledal někde nějaké jiné slavné pozice, ale vlastně zůstal věrný českému národu. No a někdo by řekl, že to třeba bylo tím, že zase takový ti rajpalové, všichni ti, kteří se teď v posledních hodinách a dnech ozvali proti Karlu Gottovi, všichni ti rýpači, ty nuly, ty Niemandové, nebo ti Niemandové, tak oni by řekli, že třeba se neprosadil v cizině až tak moc, snad s výjimkou tady Německa a Rakouska, že kvůli jazykům, že třeba neuměl dobře anglicky nebo takhle, ale o tom to přece vůbec ne. To bylo o jiných souvislostech, o jiných věcech. On totiž se setkal v té Americe, když tam byl, s některými lidmi, konec konců vlastně říkal v jednom tom rozhovoru, že se setkal vlastně s lidmi a s manažery, kteří pracoval Franka Sinatra.
A pozor, Frank Sinatra, samozřejmě to byl člen, jeden z nejvyšších členů, opravdu, ale jeden z nejzasvěcenějších členů americké lóže Illuminati. Jeden z nejvyšších. To by bylo úplně na jinou diskuzi. Od něho on se dozvěděl o procesech řízení. Jsem o tom přesvědčen, i když Karlovat o tom nikdy nehovořil, odkud získal tyto informace. Bylo to od tohoto manažera Franka Sinatra. Protože Frank Sinatra, samozřejmě to byl v podstatě, dalo by se říct, americký obdoba. Americký Karel Gott, Frank Sinatra. A to propojení systémové nebylo náhodné. Oni ho vyslali, tehdy komunisté, to je důležité, ho vyslali za Sinatrovými lidmi do Las Vegas. A já mám teorii, samozřejmě to je jenom spekulace, hypotéza. On tam byl vyslán, aby získal informace o procesech, určitých procesech řízení, protože lidé okolo Sinatry byli napojeni na nejvyšší americké zákulisní řídící elity. A dovedu si představit, že někdo chtěl získat nějaké informace. To znamená, bylo to jakoby spojení příjemného s užitečným a to už se zřejmě dnes ani nedozvíme. Zkrátka jde o to, že Karel Gott tam byl zasvěcen do procesu řízení, poznal, že to není dobrý západ a zlý východ, ale že tyto elity západní pohrdají slovanskými národy. Z toho důvodu on nikdy s výjimkou teda samozřejmě tady Německá, protože to byl srdeční záležitost, že nebo vlastně možná ještě větší počet fanoušků než v České republice, tak jsou všichni z toho úplně hotoví v Německu, ale on neměl potřebu zkrátka se tlačit do anglofonních zemí, protože asi cítil ty energie, které tam vyzařují. A proto začal už velmi záhy po roce 89, v tom roce 92, to byla ta kniha, jak to vidí Karel Gott, tak tam vlastně on se vyjádřil, tam vypustil snad největší penzum možných informací, který si ani vlastně jako ani nedokážeme představit. Takže v tomto pohledu já se dívám na Karla Gotta jako na naprostého fenoména, který přinesl lidem nejenom krásné chvíle zpěvu, zpívání a řekněme takových nostalgických vzpomínek, protože tohleto je otázkou nostalgie. Kdykoliv uslyšíte jeho písničku, tak si vzpomenete na nějaký okamžik svého života. To je ta asociace podprahová podvědomí, že si vlastně se vám vybaví nějaký okamžik vašeho života, když slyšíte nějakou jeho konkrét píseň. A Karel Gott zkrátka v posledních měsících a v poslední době pouštěl spoustu informací o tom, kam se bohužel řídí nebo směřuje celý svět, to znamená k totalitě takovým způsobem, že jednou možná, on tam napsal a uvedl, že jednou možná se bude divit a bude ještě s láskou vzpomínat na tu takzvanou totalitu před rokem 89. Protože to, co jako se začíná odehrávat, dalece přesahuje nějaké ty obrysy onoho komunismu nebo socialismu nebo toho, co jsme si jako zvykli nazývat jako totalitou před rokem 89. To, čeho jsme právě teď svědky, je genocida naší kultury, našeho života, našeho životního prostoru, našeho okolí, když se podíváte hodnoty, které jdou nejenom z televize směrem dolů k obyčejným lidem, kdy najednou už máte problém si koupit sekanou a vlašský salát, místo toho vám nabízejí kebab. To je právě ta výměna, generační výměna, to znamená, mladí lidé nemají problém, vycházejí ze škol,
jsou indoktrinovaní. Vidíme to třeba i v diskuzi na Aeronetu, že mladí lidé přicházejí z IP adres, které patří školám, školám základním a středním školám, protože máme analytický software na webu, který nám vlastně i hned vlastně ukáže jako majitele IP adresy, komu je vlastně přeřazena. Tak píšou nám ze škol, asi mají hodiny ty občanské nauky nebo občanské výchovy, kde se učí o takzvaných dezinformačních webech a jdou k nám na web a něco napíšou, nějaký výkřik o tom, že Rusko někde prostě něco dělá špatně a že na to a tak dále. To znamená, to je vidět, to jsou nezletilí děti, to je vidět prostě v reakci. A oni jsou přeprogramovaní a vidíte to a přímo ze škol vlastně vstupují do diskuzí, politických diskuzí, které jsou někdy poměrně jako i náročné, i pro dospělé lidi na Aeronetu snad přeší různé diskuze, články a vyjadřují se k věcem, o kterých naprosto vůbec nic netuší. Za prvé nemají životní zkušenosti, ale za druhé pozbývají jakékoliv analytické schopnosti, no protože ti mladí lidé samozřejmě se teprve učí a získávají schopnosti, aby dokázali vyhodnocovat, co je správné, co je špatné, protože v tom životě poznají, že když vám něco někdo dává zadarmo, že v budoucnu za to strašně draze zaplatí. To je jenom takový příměr, ale mladí lidé, dokud to nepokopí nebo nepoznají, tak nepokopí význam, smysl to určení. Je to problém vlastně společnosti, výchovy, která je nastavená způsobem jakýmsi dogmatickým a takovým tím kurikulárním způsobem, to znamená, že něco je sestaveno, co mají děti znát, to znamená něco jim nalít do hlavy, ale ve skutečnosti ty děti se učí jenom nějakou, jakoby, dalo by se říct, propagandu. Pak, když se nejedná o rigidní obory, jako třeba matematiku nebo fyziku, kde se to nedá jako okecat, ale dá se to okecat už třeba právě u těch humanitních oborů, to znamená u oborů, které jsou založeny na takzvané povídání o říkání, to znamená genderové studia, sociální služby, všechny ty možné humanitní obory. Já neříkám, že by byly úplně k ničemu, ale přece jenom v dnešní době, když máte, já nevím, 15 tisíc genderistů v České republice, nebo dokonce k 20 tisíců, tak otázka je, kdo je zaměstnán, že? To znamená, kdo má problémy s pohlaví, identifikace pohlaví. Teď je taková kauza s tou knížkou, která je vlastně přeložená z francouzštiny, od francouzského autora. Mluvili jsme o tom minulý týden od nakladatelství Svojtka Company, že co to tam má, jo, se to jmenuje. To je velká kauza v České republice. Já ji považuji jenom jakoby za odvádění pozornosti od těch zásadních témat, zásadních věcí, o kterých by se lidé měli vlastně zajímat. A to je skutečnost toho, že vaše děti vám vlastně v skutečnosti vychovávají vaše nepřátelé. To znamená, nemáte čas zjišťovat, co se učí děti ve škole, nechodíte na třídní schůzky, protože schůzky prostě stojí za prd, nikdo tam nechce, rodiče mají strach, že co se dozvědí zase o svém dítěti, jak neumí, jak je blbý. No to byste se divili, jako takhle, to je přesně tohleto, jako jo, úplně přesně takhle. Ale neuvědomují si, že ta škola přesně tohleto oceňuje. To znamená, čím méně se o to dítě vlastně zajímáte, tím větší prostor a klid na práci oni mají s vaším dítětem, aby z něho vychovali někoho úplně jiného, někoho proti vám. A Karel Gott, samozřejmě, že člověk ze staré školy vyšel, narodil se v protektorátu Čechy a Morava, vyrůstal v 50. letech v době budování socialismu, takže jeho výchova byla v té době, v těch 50. letech, koncem 40. 50. byla ukotvená silně pro národně. Jo? Protože v 50. letech to byl ten hlavní výukový trend pro národní ukotvení. Už nikdy nedovolit nacistickou okupaci, vlastenectví a tak dále. No, protože to byl to bylo žádoucí tehdy v těch 50. letech. Proto on i ve svém věku požehnaném okolo té své 80. a před ní stále si držel
to, ten způsob, jakým byl vychován, to znamená láska k vlasti, to velké vlastně přidružení k národu. Tohle to bude samozřejmě chybět. Budou chybět nejenom jeho písně, ale i takový ten právě ten odkaz, který on nesl napříč těmi generacemi. Že 80 let on zpívá od 20 let, zpíval od 20. Samozřejmě ne ještě tak slavně, to byl tehdy ještě amatér, ale on 60 let zpíval. To znamená, to jsou celé tři generace lidí. Kompletně tři generace. A ty tři generace vlastně šly s ním a jejich životy byly propojeny přímo s Karlem Kottem. S jeho písněmi a nejenom vlastně s jeho písněmi, ale s jeho takovým tím životním pozitivním entuziasmem, který vlastně okolo sebe šířil. Lidé říkali, že když byli na jeho koncertech, jeho blízkosti, tak cítili takovou neuvěřitelnou energii, takovou vibraci, že přinášel na druhé lidi jakoby takového v naději, v očekávání, takového skvělého pocitu, která z něho úplně sálala, vyzařovala. No a o takovéhle lidi oni mají zájem. Právě ti, o kterých on hovoří. To znamená, to jsou lidé, kteří mají tak obrovskou energetickou základnu. Dokáží takzvaně vysílat energetické proudy. Že o tyto lidi oni mají zájem, protože to jsou lidi, kteří jsou velice schopní k využití k takzvaným okultním procesům řízení, o kterých čas od času mluví i Valery Pěkně o takzvaných okultních procesech řízení. To jsou nejvyšší procesy řízení, patří k těm vlastně nejvyšším úplně procesy ilumináty, to znamená procesy osvícených, a to je de facto, já jsem to napsal vlastně v tom článku, můžete si je představit jako ti, kteří jsou nadřazení a nikým nevolení. To znamená ti, kteří rozhodují o chodu planety. To znamená, nejsou to manažeři, jako je například Doom Sio. Doom je Huda. To jsou, řekněme, organizace, které zastřešují procesy řízení na manažerské úrovni, ale sami víte, že manažer, nebo ten generální manažer, který tam je, tak není tím hlavním mozkem, tím architektem, tím, který by byl úplně tam nejvyšší. Tohle je skupina Illuminati. A oni mají něco víc, co nemají běžní židé. Oni mají schopnost okultních procesů řízení. To znamená, dokážou vidět za takzvaný horizont času. To znamená, vědí, co se stane v budoucnu. Dokážou predikovat. No a když se podíváte na Karla Gotta, který předpověděl zvolení Nelsona Mandely za prezidenta Jihoafrické republiky 6 let předem, který předpověděl zřícení amerického raketoplánu Columbia nad Amerikou. Jediné, co netrefil, je rok. On to řekl 99 a bylo to až o 4 roky později 2003, ale on to viděl samozřejmě. On to viděl v projekci, takže tohle to všechno předpovídal. To znamená, že jeho energetické pole bylo tak mohutné, že on byl v zájmu těchto mocných osob. Oni chtěli s ním přijít do kontaktu. Proto byl vlastně před, nebo během toho, nebo před, těsně před Pražským jarem, byl vlastně v té Americe na půl roku, byl tam vlastně v blízkosti a v kontaktu s lidmi okolo Franka Sinatry, což byl jeden z největších iluminátů vůbec ve Spojených státech, který kdy žil, protože on byl na tom úplně stejně jako Karel Gott. On disponoval obrovskou silou pro využití takzvaných okultních systémů řízení. Proto oni ho neustále hlídali. Tam se mluvilo dokonce o mafii a tak dále, a tak dále. Ale on byl pod kontrolou, protože on předvídal procesy, ale on předvídal i výsledky zápasu Frank Sinatra. On sice zpíval, ale on díky této své vlastnosti byl zlatým dolem pro mafii. To znamená, on předvídal události a zajímala se o něho i skupina Majestic 12, které já píšu v té nové knize. To znamená, okultní procesy řízení
jsou jedny z nejnebezpečnějších procesů, protože pokud nejsou pod kontrolou, pokud toho člověka nemáte pod kontrolou, tak on může své procesy řízení obrátit proti ilumináty. To znamená proti nim. A Karel Gott, já se obávám, že když on začal pouštět tyto informace, tak se postavil na stranu národa proti ním. A průběh jeho nemoci samozřejmě může být z naší strany čistě spekulativní, protože nemoc takzvaně si nevybírá, ale jsou tam určité časové souvislosti, které mi nahánějí trochu hrůzu. Vzniká tam určité podezření, protože ty časové soulady jsou až nápadně synchronní s některými událostmi a výroky, které on uvedl v minulosti, publikoval. Takže co můžeme k tomuto říct maximálně jakoby k zhodnocení, tak Karel Gott bude českému národu určitě chybět, protože on právě těmi svými písněmi pouštěl, jak se říká naživo, tomu národu některé ty energetické vzkazy. To znamená, něco je do těch jeho písní zakódováno. A když je samozřejmě ta nahrávka, i když je vysoce kvalitní na té desce nebo digitální záznamu s vysokým bitrate, tak vlastně tam je něco ochuzeno. Neslyšíte tam některé frekvence z jeho hlasu, ale každopádně i naprostý laik slyší z jeho písní, z některých, neříkám, že ze všech, ale především z těch ze 70. a řekněme první poloviny 80. let, určité frekvenční rozsahy, které nejsou běžné. To jsou takzvané alfa vlny. A on je uměl produkovat. Minimálně slyšíte alfa vlny v té skladbě, která se jmenuje Pábitele, co si pustíte, tam jsou slyšet alfa vlny de facto v každém taktu z jeho hlasu, jak on zpívá. Jsou tam, je tam mnoho dalších skladeb, kde on vlastně jakoby přináší určité vibrace. A nevím, není mi jasné, jestli on věděl, že má tuhletu schopnost, to znamená, bylo to takzvaně mimoděčné nebo bezděčné vysílání informací, a nebo opravdu působil, řekněme tak, aby předával tuhletu naději, která z toho vlastně proudí vlastně těm lidem, kteří ho poslouchali. Proto on měl takový velký úspěch, protože on přímo promlouval k srdcím jednotlivých lidí. Což o, no, přiznejme si, o mnoha zpěvácích asi nelze, nebo není možné prohlásit určitě. I když to myslí upřímně, já věřím, že mnoho to chce jako myslet upřímně, ale tomu vždycky něco chybí, a to znamená, to je to takový ten energetický rozsah, se kterým se člověk musí narodit. To se nedá jako nějak vytrénovat, a každopádně Karel Gott odchází a odešel, aniž by zodpověděl některé, řekněme, odpovědi na některé otázky, které i mě zajímaly. Každopádně zase já mám jiné zdroje, co je jiná věc, ale všechno vlastně tohleto jakoby zapadá do souvislosti, to znamená, on věděl příliš hluboko a velmi konkrétně do jednotlivých souvislostí nejenom v srpnu 68, ale věděl do souvislostí, které se týkají energií, které se týkají magnetismu, které se zasahují pro závazek vody, což je opravdu takové, protože právě té pejorativní scéně bludného plavovaného spolu se Sisyfos, redaktor z kritického spolu se Sisyfos, tak to je právě nás vyzmíněný, že je to prostě jako věcí, které půjde, tak ze zrpu 2022, je, že vlastně je nebude dávat zvost, ono odpovaduje negativní energie a je věcí nového. Čiže byla právě v tom, že bylo to ty lidé posah až šokají to tyhle 38. Tohle je
jsou dvě možnosti. On buď byl tedy připojen do tohoto zařízení, znamená viděl ty obrazy, nebo mu o nich někdo řekl v nějaké nestřežené chvíli, nebo možná v té Americe, bylo lidí toho senátory, že možná do toho zasvětili. To jako mi není jasné, to jsem se jako chtěl dozvědět, identifikovat, ale protože je to jenom, jsou to ty dvě možnosti, jiné možnosti to nejsou. Byl přímo připojen do projektoru a viděl tuto kapitolu, a to znamená komunikace a rozprava a rozhovory s vodou. No, to je opravdu to, a teď ani ne, jsme lidi úplně jim zamotali hlavy. Lidé, skupina lidí sedí a hovoří k vodě, která je ve sklenici, a voda komunikuje, odpovídá lidem z vyšší úrovně myšlení, a to je jako něco až mimo schopnosti chápání. Je to ale i kvůli tomu, že vlastně je to jako, jakoby přesah, energetický přesah z toho důvodu, že my jsme z vody. Člověk je z vody vyroben. Já samozřejmě i z uhlíku a dalších látek, ale především z vody. Jsme součástí vody. A ty přesahy, které pouštěl Karel Gott, jsou daleko a daleko za hranicí běžné fyziky. Tohleto jsou informace, které on dostával, získával z jiných zdrojů, můžu říct natvrdo, okultních zdrojů zcela jednoznačně. A do těchto okruhů se jen tak někdo nedostane, pokud nemá ty schopnosti a není takzvaně připuštěn a není takzvaně vybrán, není selektován. Pokud nemá tu naději, tak oni ho nepustí k dalším zdrojům informací. Proto Karel Gott odešel od nás nejenom jako zpěvák, ale především jako člověk, který rozuměl, řekněme, procesům a záležitostem, které jsou za hranicí běžného chápání. On jim rozuměl a uměl je jistým způsobem omezeným, co si mohl dovolit, aby neřekl nebo neohrozil někoho, tak co dokázal vlastně posunout veřejnosti, tak ukázal, že dokáže pohlížet na život a vlastně na systémy řízení plně z jiného pohledu, než běžný světský člověk, který se stane nějakou skoro okolností zpěvákem a nemá třeba nějaké to potřebné vzdělání, ale svým talentem se dostane skutečně na nejvyšší mety a na nejvyšší posty slávy. Takže Karel Gott je fenomén, zůstane fenoménem, a tito lidé, kteří září, to znamená tyto hvězdy v temnotě, přitahují tu největší spodinu a chátru, jakou si dovedete představit. Já jsem o tom psal článek včera. Nebudu to opakovat. Jestli chcete, tak si ho přečtěte. Je neuvěřitelné, co si dovolí novináři, co si dovolí kněží, katoličtí, útočit na takovou transcendentní ikonu, jako Karel Gott. Že oni musí vědět, že pokud nejsou úplní diletanti, což samozřejmě je velký problém, protože víme, že nejsou kádry, ale když církev duchovní nebo duchovní konkrét jeden zaútočí na Karla Gotta a začne mluvit o nějakém zlu a začne hovořit o nějaké antichartě a o tom, že si něco nezaslouží, tak je mi úplně na zvrací. A začínám přemýšlet, jestli vůbec má něco společného takový kněz s onou hlavní katolickou, řekněme křesťanskou agendou takzvané lásky k bližním. Já tam nenašel nic z lásky k bližnímu, z vyjádření pana Halíka ke Karlu Gottovi. Co to pro Boha je? Co to je za lidi? A proč? No protože Vatikán byl posedlý démon. Tam je ďábel, tam sedí rohatej. Sedí okolo krku a drží se okolo krku Františka papeže. Papež František. Okolo krku.
ti lidé, co jsou vlastně jakoby jasnovidci, co vidí vlastně ty postavy, tak říkají, že mu sedí okolo krku. Má kopita, je rohatej a drží se okolo krku František. Už 2 roky. A to znamená, Vatikán je jejich. To znamená egida a takzvaný pálův stolec. To znamená, Vatikán byl zkorumpován, antikrist. Je to naprosto zjevné. Proto se všichni teď obrací od Vatikánu a hledají v podstatě jakoby Krista trochu jinými způsoby a jinými cestami, různými modlitbami a tak dále a tak dále. Každopádně, jestliže kněz začne mluvit o mrtvém, několik hodin poté ještě ani nestihlo vychladnout tělo Karla Gotta a kněz, katolický kněz, začne takhle mluvit o legendě, která má transcendentní přesah. To znamená, že v těch vyslancích z Vatikánu je ukotvené zlo. A jenom silně duchovní lidé dokážou tomu zlu, tomu rohatému, odolávat. Mohli bychom mluvit o panu kardinálu Dukovi, který odolává. No ale kolik takových je, kteří dokážou odolávat? To znamená, tohleto není náhoda, chápete? Kdy tito lidé hned jsou aktivizováni po smrti takto silné osobnosti. Vezmete si další, kdo je katolicky nastavený, kdo má souvislost. No kdo to je? No bývalý šéf lidovců KDU ČSL, pan Bělobrádek, zase lidovci, katolická strana. A hned následoval po smrti Karla Gotta znovu útok na Karla Gotta. Proč katolická církev a lidé, kteří jsou okolo ní napojí, ať už jsou to kněží, anebo jsou to bývalí předsedové katolických a lidoveckých stran, proč útočí na člověka, který vyzařoval takové jasné světlo? No, protože, chápete, rohatej nenávidí tyhle lidi. A proto všichni vlastně ti, kteří teď jako jdou a jsou vlastně a jdou třeba na tu bohoslužbu na tom náměstí ve Vatikánu, tak říkají, že prostě vidí, to jsou jako ti lidé, kteří mají ty schopnosti, o kterých normálně nehovoříme, ale lidé, kteří vidí. Něco podobného jako Greta Thunberg, která tvrdí, že vidí, jak lidé vydechují ten žlutý plyn, to znamená CO2, to znamená, ona má nějaké mentální postižení, to znamená mozek jinak nastavený a vidí vydechovaný vlastně žlutý plyn jako CO2. To znamená, to není žádná utopie nebo nějaká fantasmagorie. Někteří lidé vidí věci, které by normálně vidět neměli. A tito lidé, kteří mají tyto schopnosti, tak vidí nejenom toho Františka s tím rohatým, který sedí a drží se ho okolo krku, ale oni vidí vlastně, že z Vatikánu, že Vatikán je pohlcený obrovským černým sluncem, které vlastně stahuje všechnu energii. No a černé slunce, to je Herešav. O tom já zase píšu o Herešavu v té nové knize. A takže pokud vás to zajímá, vlastně tyto systémy, procesy řízení, tak vás to bude možná zajímat, si to přečtete, tady na to nemáme čas. Každopádně, všechny ty útoky proti Karlu Gottovi jsou nastavené způsobem, že on někomu strašně vadil za života, ale co je zajímavé, někomu ještě více vadí po smrti. A to je důkazem toho, že jeho spirit, jeho duch bude mít transcendentní přesah a bude setrvávat v těch jeho písních. Kdykoliv si pustíte jeho písně, tak tam ten transcendentní přesah bude zůstávat. Protože ty alfa vlny samozřejmě, to bylo na jinou diskuzi, oni zůstávají v čas. Jo? To znamená, mají časový přesah. A opravdu potom, když si pustíte některé ty jeho písničky, tak uslyšíte v podstatě, nebo ucítíte jakousi energii, pokud jste trošku, nebo trochu, minimálně trochu senzibilní, jste trochu citlivý na různé energetické toky,
tak vlastně ucítíte, že něco z toho proudí, nějaká zvláštní energie, i když je to jenom reprodukce. A to je důležité, to je zajímavé. Když je to jenom reprodukce, není to přímo naživo z hrtla zpěváka, tak ty alfa vlny zkrátka fungují. No ale to jsme zašli už příliš daleko. Já bych jenom závěrem vlastně tady té první hodiny chtěl rodině Karla Gotta takto závěrem vyjádřit přímou soustrast všem pozůstalým. Přeju jim pevné nervy, aby unesli to, co je všechno bude čekat ještě, protože tohleto, čeho jsme svědky v posledních dnech od různých hodnostářů a od různých politiků a různých nýmandů, tak to samozřejmě neustane, to se bude neustále opakovat a bude se to prohlubovat spolu s tím, jak bude růst a růst odkaz Karla Gotta. Takže doufám, že dnešní povídání o Karlu Gottovi bylo takovým připomenutím jeho velké životní cesty. No a věřím, že pokaždé, když si pustíte jeho písničku, takže vám to dá nějaké vzpomínky minimálně na to, co jste prožili v minulosti a budete mít alespoň nějakou radost, kterou vám mistr může takhle na dálku předat. Takže já bych ti vrátil slovo, Vítku, a dali bychom se nedáme se do dalšího tématu, dáme si přestávku, doufám, že si tam pustíme nějakou písničku s Karlem, no a pustili bychom se potom v druhé hodině do dalšího tématu. Ano, VK, přesně tak, dáme si písničku, já jenom připomenu, a po písničce ještě dodám takový dodatek, doplněk, takový postřeh v rámci moderní popové muziky, která se hraje standardně v rádích a právě to je ten určitý rozdíl mezi písněmi Karla Gotta a mezi třeba i mnohými staršími písněmi a hudební produkci, která se hraje teď, bez ohledu na to, zda tomu hudebnímu stylu fandíme, zda jsme jaksi fanšmekry daných hudebních stylů, ať se jedná o R&B nebo drum and bass nebo cokoliv, tak je tam prostě určitý rozdíl, já se k tomu jenom vrátím po písničce lehce, to okomentujeme a potom se pustíme do dalšího tématu. Takže prosím tě, Vítku, dvě písničky, ano? Jo, že já to nestihnu, dvě písničky, jo, šest písničky. Minut, jo. Super, no. Dáme dvě písničky, fajn. Tak jdeme na to, Petře. Tak Vítku, jste připraveni pokračovat? Já jsem tady, Petře, zkusíme si prokopnout spojení, jestli je tu i VK. Dneska musím říct, že nám tady někdo mocně úřaduje. V jakém směru úřaduje? Čvětě, normálně se mi ztratili písničky, které jsem měl tady v řadě, že je odehraju, tak zmizely, jak měl jsem na první klik. Jednou nám spadl, celý vysílání nám spadlo. Zajímavé. A máš nahrané komplet ten pořád? Já myslím, že ano. Jo, fajn, tak to když tak potom spojíme. Určitě. Tak, tracku, slyším, že už VK je připraven, tak pánové, můžete pokračovat. Já ještě VK a i Petře, ale VK, chtěl bych se tě zeptat na takovou věc ohledně rozdílu písniček Karla Gotta a třeba i mnohých starších písniček, aniž bych byl nějaký fanda starších kousků. Já jsem spíš na tu moderní muziku a tak dále. Nebráním se ničemu novému, spíše naopak vyhledávám věci, které jsou nové, které jsou moderní. Ale když si pustíme standardní klasické rádio, nějaké lokální, hudební a tak dále, s tím mainstreamovým souborem skladeb, který se hraje, s tím takovým playlistem, kde ta rádia točí 200-300 písniček dokola, a to už je možná i moc, tak je to takový rozdíl, tam zaznamenávám, kdybych to rozdělil na texty a na hudbu, že ta hudba většinou v nás vyvolává, jak si hovořil o té energii písniček Karla Gotta, tak přesně to vyvolává v člověku takovou touhu po krásnu, touhu po teple, takové to teplo, opravdu lidské teplo, oduševnělost těch písní i melodie. A zatímco moderní písničky v těch rádích často jsou tam takové zvláštní pazvuky, které tam dávají a které tam vkládají. O tom ještě budeme hovořit, o těch audiotomech a tak dále, plus jsou tam takové zvláštní hlasy, kterými doprovázejí právě ty zpěváky, takové různé zpomalené, jo, mně se to opravdu zdá takové satanistické vyloženě a i ty hudební aranže jsou takové vyloženě cítit, že to ve mně vyvolává určité skřípění, určitý neklid. A rozhodně v tom není taková ta čirá radost z té hudby, kterou člověk poslouchá. I třeba opakování rytmu, jako mě to zdá jako takové ty šamanské rituály, kdy prostě se opakují, já nevím, minutu, minutu a půl, prostě jeden konkrétní rytmus. Nemyslím standardní rytmus celé písničky 3-4 minuty, ale myslím
určitá melodická sekvence, že se opakuje třeba jednu minutu. A co se týče textů, tak to jsou taky takové depresivní texty o killing, I'll get you, nebo I got you, jo, prostě všechno, že já ti dostanu, už tam není taková ta čirá touha po té lásce, jo, taková ta ryzí láska, není tam přítomná, třeba právě v těch písních Karla Gotta přítomná je. A i v těch písničkách je prostě killing, je tam I'm standing on a bridge, jo, on the edge of a bridge, prostě na kraji mostu, stojím na kraji mostu, I'm crying, to často slyším v těch anglických písničkách, I'm crying, křičím, řvu, pláču, jo, I'm crying, to má více významů, že jo, to slovo cry, jo, takže i ty texty jsou depresivní, že opravdu, když to normálně standardní lidé poslouchají, ať je to v automobilu, ať je to v hospodě, ať je to v baru, ať je to někde na ulici, prostě kdekoliv, takže si to pumpují do hlavy a vytváří to prostě takový ten podtón lidí, kde už jsou prostě připravovaní a mně to opravdu připadá takové, opravdu člověk nemá klid, nevyzařuje ta moderní hudba takové to teplo, krásu, krásno, tou hudební melodičnost hlavně, jo, že tam nejsou prostě takový jako touha po melodii, po nějakém popěvku, který prostě utkví v hlavě a člověk si ho přespívává a jo, prostě je to hezký, je to nádherný. To už tam takový není, mně to připadá opravdu, a nejsem žádný staromilec, jo, ale mně to opravdu připadá, že z těch moderních hudebních aranží není, nevyzařuje takovéto teplo, spíš jsou tam přítomné takové ty satanistické, negativní, disonantní, rezonantní energie, prostě, které v tom člověku vyvolávají akorát neklid, zmatek a chaos. Připadá ti to také tak? Asi ty to neposloucháš ta rádia standardně a taky ne, protože člověk, když je tím nepolíbený a poslouchá to pořád, tak mu to tak nepřijde, ale já, když si to zapnu, protože já rádio standardně neposlouchám, a když si to zapnu občas, jednou párkrát za rok, tak člověk to opravdu cítí, tu hudbu, že to je opravdu neklid. Přijde ti to také tak? No já tady měl vypnutý, tady doufám, že mě slyšíš, Vítku, slyšíš? Slyším tě. O, výborně, výborně. Já jsem tě poslouchal. No, to je právě to, že to, co zpíval Karel Gott, nebo tyto písničky, ty krásné písničky, to jsou takzvané belkantové zpěvy. V České republice nebo v Československu belkantové zpěvy nebo písničky zpíval teda hlavně Karel Gott. Taktéž zpívala Hana Zagurová a mnozí další, Helena Vondráčková, která naspívala jeden vlastně z nejlepších vlastně belkantových kousků, a to je slavná píseň z filmu S tebou mě baví svět, Sladké mámení. Když si pustíte písničku Sladké mámení, tak to je skladba, která obsahuje taktéž alfatóny. Mnoho alfatón, alfa signál. Takže, nebo těch alfa vln, tak to lépe řečeno. Takže ano, samozřejmě, takže česká hudba byla takhle nastavená a dříve za komunistů zdůrazňuju, no protože bylo v zájmu, aby lidé byli spokojeni. Když teda, já nevím, nebylo úplně po majetkové hmotné stránce úplně všechno, co by lidé chtěli, muselo se čekat, já nevím, tady na auto se muselo čekat v pořadníku, tamhle něco nebylo, nedostatkové zboží pod pultem a tak dále. No tak si na to pamatujeme všichni, že to nebylo zase tak úplně jednoduchý přijít do krámu, koupit si a mít to, muselo se schánět různě. Takže vláda nebo tehdejší režim chtěl, aby lidé měli teda aspoň nějakou pohodu jinak, a proto bylo vlastně jakoby chtěno, bylo žádoucí, aby byly zpívány takzvané balkantové písničky. Aby těm lidem se takzvaně ulehčilo, znamená, aby ten život měl jednodušší a lehčí a hezčí i krásnější. Takže ano, takhle to funguje. Ale co se týče těchto skladeb, o kterých si hovořil, takové ty rytmické, ty bubny a tohleto a píšťaly jako šamanské rituály, no ano, samozřejmě, protože to je satanová synagoga, samozřejmě. Proč? Z jakého důvodu? No, tak jsme znovu u toho. Kdo vlastní všechna světová velká nahrávací recordingová studia, která nahrávají hudbu? Kontrolní otázka pro blbé. Takže kdo myslíte, že je vlastní? No, tak jsou to samozřejmě Židé. Kontrolují kompletní trh s nahrávanými médii. A je jedno, jestli jsou lisovaná, jsou tištěná, nebo jsou to digitální prodeje. Zkrátka,
Oni to kontrolují. No a proč nechtějí, abyste měli hezké písně, aby se... Proč tlačí ta rádia tyhle ty písničky, tyhle ty zlý, ty podprahově vyvolávající zlé pocity? No, protože, chápete, to jsou oni. Jako když teď se poslouchal na Svobodném vysílači na slovenském, protože byl odkaz, jsem viděl v diskuzi, že odkaz, kde zhodnocovali ten výkon deníku N, který napsal ten nepěkný článek o Karlu Gottovi, tak Noro tam měl pěknou poznámku, takovou tam říkal, že v Česku jako deník Blesk, že jako napsal, že Slováci, podívejte se, jak Slováci zautočili na Karla Gotta, a on se proti tomu ohradil, že to nejsou přece Slováci, ti, co to píšou v deníku N a v těch dalších médiích. On řekl, to nejsou Slováci, to je jiné etnikum, které neustále křičí bojím, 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 to jsou nám ubližujou, pomozte nám, na nás útočí, blablabla. Jo, takhle. Tím naznačil, že on samozřejmě nemohl, protože Noro je veřejná osoba, takže on kdyby něco řekl konkrétně, tak by měl problémy. Řekl etnikum. Samozřejmě, že to každému dojde, koho tím měl na mysli. No a tak to je, samozřejmě, protože tyhle ty věci nepíšou Slováci proti Karlu Gottovi. To nejsou Slováci. Nejsou. Prostě mají židovský původ, ti autoři, nebo ne přímo oni, ti to, co to píšou, ne, jsou jenom sluhové, to jsou zaměstnanci, kteří napíšou nějaký bulvár, nějaký škvár, pak to publikují, aby zostudili dva dny mrtvého člověka, takže to je něco jiného. Ale kdo to vlastní, takové vydavatelství nebo takové noviny, kdo je financuje, tak to jsou oni, to jsou ti etničtí, a nejenom etničtí, to jsou i ti sionističtí. Zejména oni. Zejména. Takže ano, to, já s tím souhlasím. To opravdu jako nepíšou úplně Karlu Gottovi Slováci, to jsou oni. Takhle si to můžete dát jako autocenzura. Místo Židé budete říkat oni. To jsou oni. A buď malým o, nebo s velkým o. Zase, abyste to měli rozdělené. Podle toho mojeho členění, jak já neustále vysvětluju lidem, aby rozuměli té válce mezi Židy a Židy. Takže ano, samozřejmě. No a co se týče tady vlastně těch písniček, tak to je úplně to samé. To znamená, že oni kontrolují veškerý mediální průmysl, veškerý mediální trh, no a ten rozhoduje o tom, co se hraje v těch hlavních velkých mainstreamových médiích. V těch rádiích oni rozhodují o tom. To znamená, oni ví, že když pouští nějaké takové ty brutální písně, brutální songy, no tak jim vysílají tu negativní energii mezi ty lidi. Ti lidi jsou nasraný, ty lidi jsou vzteklí, jsou agresivní. Dochází k útokům mezi lidma. Lidé se dostávají k soudům za nějaké útoky. Je to podvědomně vyvolané. No a kdo soudí u těch soudů? Kontrolní otázka, zase jako pro blbé. Oni. No, takže nejdříve oni vám pustí písničku, vy potom máte blbou náladu, vy někoho zmlátíte, rozbijete blbu a jdete před soud, kde jsou oni. A tak dále. Takže takhle je to velice zjednodušené, jako ten zjednodušený pohled, ale bohužel přesně takhle to funguje. Ne přímo takhle direktivně, to jistě ne, ale víte, bylo by tak jednoduché v celé Evropě mít takzvanou skvělou nedělní knedlíkovou pohodičku, mít všechno v klidu a stačilo by neimportovat do Evropy migranty, které lidi a místní obyvatelé nechtějí. A co k tomu chybí? Jenom jedna jediná věc. Politická vůle. Těch, kteří kontrolují Evropu, ale pozor, nejenom Evropu a Brusel,
ale i jednotlivé země v Evropě. Protože když to nenařídí Brusel, tak on tak ty migráčky přiveze národní vláda, místní vláda. Ona se to nějak zdůvodní. Ona vydá ta víza. A na ta víza přijedou nejenom Ukrajinci, ale i různí Arabové z různých Katarů a z různých Bahrajnů a z různých Saudských Arábií a z různých Spojených Arabských Emirátů. Přijedou. Přijedou na léčebný pobyt, přijedou do lázní. Jedno české město kvůli nim si úplně sedne na prdel a stane se městem arabským. Jeden ze senátorů, který tam mimochodem v minulosti dělal primátora nebo starostu primátora, tak na tom díky tomu dělal kariéru politickou, teď rozdává moudra v senátu, ten nejchytřejší. Takže člověk si říká, to jsme jako u blbej na dvorku, kde startujou tu pověstnou motorku. Přesně jak jsi to říkal před chvíli. Přesně tak to je. No a někdo řekne, přece by bylo tak jednoduché, aby to bylo všechno v pohodě. To znamená, aby lidé měli tu pohodu, aby nebyli ty migranti, aby třeba nebyly i ty problémy s tím zdražováním třeba nejen těch elektřin, těch energií, které se vyvážejí do zahraničí, zatímco Češi platí předražené sumy za energii. Jednak kvůli tomu, že státní, polostátní podnik ČES je nenažraný, ale za druhé, hlavně kvůli tomu, že ČES musí platit obrovské peníze solárním baronům. A není to ČES, jsou to daňoví poplatníci. Takže znovu, a kdo se na tom nabalil? No, společnosti, které mají sídlo na Kypru. A kdo za nima stojí? Já si vyjedu ten seznam a vidím tam samé příslušníky, kteří mají židovský původ. Kompletně všichni. Teď bych mohl vědět seznam, kdybych ho tady měl po ruce. Všichni, kompletně dolů. No, po matce, po otci. Kompletně všichni. Ani jeden goj tam není. Všichni. Kompletně. To je bohužel jedna z věcí, o které si Vítku nehovořil s paní Vytázkovou. Když si měl s ní to povídání, ona možná o tom ani vůbec ani neví, tak to nesleduje. Ani by nemohla o tom mluvit, že by měla problémy, protože je dohledatelná. Ale ano, je to tak. Já jsem si dal tu práci a přichystám k tomu článek, ale zase to není čas. Tohle to je strašné. Ale znovu, mluvíme o tom mnohokrát a pořád dokola. Česká republika si udělala pro sebe po roce 89, když takzvaně, když použiju ten jadrný slovenský výraz, nebo Babišův výraz, odjebali Husáka, jak říká na tom tajném záznamu a ty nahrávce od Julius Schuma, jak tam říká, že chtěli odjebat Husáka, tak ho odjebali. Ano, odjebali Husáka. Jenže spolu s ním celý ten politický systém, celý ten establishment. A hned konkrétně po něm, hned se okamžitě začaly dostávat k moci a k řídícím procesům Židé, o kterých psal už Miroslav Dolejší ve své analýze 17. listopadu. Tam je dokonce seznam všech těch politiků, kteří jsou Židé a kteří se okamžitě vyloupli z podhoubí hned po 17. listopadu, se zhmotnili ve vzduchoprázdnu a najednou vysublimovali a objevili se a byli představeni jako to jsou ti správní kádři, dámy a pánové, které máte volit místo těch zlých komunistů. No a takhle je nastavená republika celých 30 let. Hoši sobě si udělal. To znamená, že potom se nemůžete divit, že kdokoliv se otře o tuto pravdu v České republice okamžitě je u soudu. Jenom řekne něco a už je u soudu, jako Adam. No a hned jako, a vy se myslíte, jako, že to je náhodné? Nebo že tam jsou takzvaní, já nevím, nějací, jak by se říkalo, jako semifilové, nebo semičtí filové, nebo židofilové, nebo někdo, kdo má rád Židy? To není přece pravda. To jsou sami Židé. Kontrolují proces. No a proč? Protože jsou schopní.
no jsou schopni, a někdo řekne, no a co, jako gojové nejsou schopni. No a na to já odpovídám v té nové knize. Kdyby byli schopni, tak by byli u moci. Ne? Je to tak nebo ne? No je to tak. Byli by u moci. Nebyli by tam Židé. No tím je to dané. Takže ano, jsou schopnější. Jsou vyvolený národ. Jednoznačně. To jim já, ani já jim to nemůžu upřít. Protože mají schopnosti řídit procesy, dostat se na řídících pozic většiny světových zemí. Zevnitř, jako skrze své národy samozřejmě. Ve kterých zrovna žijí, pobývají, jsou členy, příslušníky, ale to etnické nastavení zkrátka je takhle nastavené. To znamená, že oni se dostávají pod procesům řízení a nejlépe o tom hovořila právě Naďa Savčenko, největší hrdinka. Možná víte, jak ji odstavili. Slyšeli jste teď, v poslední době, o velké hrdince protiruského odboje, která tam běhala se samopolem. Největší hrdinka, jí dávali medaile, Naďa Savčenko. No, úplně ji odklidili, protože ona, když se vrátila z Ruska, ona začala mluvit, oni říkali, že začala mluvit divně. No a tím mysleli jednu věc, protože ona začala mluvit proti Židům. Že mají veškerou moc a kontrolu na Ukrajině. A víte, co je největší for, největší vtip? Že ona řekla, že Židů je na Ukrajině jenom 3% nebo tak nějak, ale většina z nich, 90% jich drží veškerou moc. A to řekla v roce 2017. A o dva roky má Ukrajina prvního židovského prezidenta. Volodymyra Zelenského, který je čistý žid po matce i po otci. Jo, on je chasický, kompletně. A teda otec byl Aškenázy, matka byla chasitka. Takže to je něco neuvěřitelného. Ona měla pravdu samozřejmě, no, a tohle je jakoby takový ten, to pozadí posazené na hrnec. Jo, kompletně. Tím je to dané. No a Ukrajinci jsou na tom úplně stejně jako český národ. Proč, když je jich 97%, proč neřídí svoji zemi? Proč ji řídí vyvolený národ? No, protože ten vyvolený národ je schopnější. Mnohem schopnější. No a to jsou objektivní procesy. Pozor, aby nikdo neříkal, jakože nějaký antisemitismus, pozor, antisemitismus, to by bylo něco jiného, kdyby jsme vyzývali nějakým věcem, nějakým krokům a tak dále. Tohle je konstatování faktu, že oni jsou opravdu neuvěřitelně schopni. Tohle si mnoho lidí neuvědomuje, že oni kontrolují exekutivní a řekněme bankovní a mediální procesy řízení vlastně v podstatě ve většině zemí světa, přitom představují jenom úplně jednotky procent obyvatelstva. Jednotky procent. Jak je to možné, že taková minorita disponuje takovou obrovskou mocí? No, lidé, kteří trochu používají to, co mají vevnitř hlavě, ten neokortex a mozek, tak se zděsí, protože když se nad tím zamyslí, jak se řeknou, to není možné, šíli. Dámy a pánové, já na to povídám v té nové. Kojské národy, když byl vytvořen člověk, jsou otrockou rasu. Jednak pracovníků, to znamená, aby pracovali, a jednak voják. Pracovníci a vojáci. To je role kojských národů. A důležitá souvislost, téma superkrize. Superkrize je okamžik, kdy tyto elity vyvoleného národa již nepotřebují ani dělníky, protože je nahradí roboti, a nepotřebují ani vojáky, protože procesy už běží na vyšších prioritách, než je ta šestá. Co to znamená? No, že bílá rasa gojů, již není potřeba na povrchu této planety.
proto musí být zdestruována a takzvaně neutralizována. Je to stejné, jako když vyrobíte nějaký chemický prostředek, nějakou látku, já nevím, na hubení krtku, nějakou nebezpečnou látku, a tady to použijete, tady to použijete, tady to použijete, tamhle, tam, tamhle máte hotovo, na zahradě jste hotovo, máte hotovo. A ono vám v té láhvi něco zbyde. No jo, ale když to někam postavíte, tak to by někdo mohl vypít a dítě by si tomu a sebe vylejt a tak dále. To znamená, musíte tu látku zneutralizovat. A proč? No, protože už ji nepotřebujete. Tohleto je princip superkrize. A to jenom v kostce maximálně zhuštěné, co já rozebírám v té nové knize. Ale z mnoha, mnoha jiných úhlů, to je historický, a ještě nacistické Německo a tak dále, a výzkumy a tak dále, a Majestic a další věci. To znamená, to není jenom o tomto, o čem teď já momentálně, to je pouze důsledek. Já konec konců v té knize vlastně o té superkrizi nebo o těch důsledcích píši úplně až poslední kapitol, až na konci v té knihy, aby lidé pochopili, jakým způsobem se k té superkrizi v historii došlo. To znamená komplexně až dolů, až do současnosti, aby si to dokázali poskládat dohromady. No a potom se divíte, že někdo utečí z nějakých deníků na velkou modlu, na člověka, který šířil lásku, který šířil pozitivní energii, který byl miláčkem všech lidí dobré vůle, dobrého srdce, že najednou jako proti ně vyvíjí nějakou nenávist a nějak ho pomlouvají a nějak na něj plivají. No je to logické, protože když někdo zpívá krásné písně goju, tak gojové profitují. To je to poslední, na čem by někdo měl dneska zájem, pokud mluvíme o nich. Takže já to nechci takhle roztahovat a prodlužovat tady to povídání. Já ti předám slovo, Vítku, ty tomu taky něco řekneš a pustíme se do dalšího tématu. Ty jsi tady, VK, načal Ukrajinu, tak možná se k ní přímo přesuňme, protože máme už nepříliš mnoho času do 9. hodiny, kdy předělíme další pauzu a vrhneme se na dotazy posluchačů, takže pojďme na Ukrajinu. Půjdeme se podívat na Ukrajinu. Ještě než se dostaneme ke skandálu s korupcí rodiny Bidenů, tak čistě ukrajinská záležitost. Na Ukrajině znovu vypukl mejdan ve stínu smrti Karla Gotta a nabízí drama. Američané jsou v šoku. Na stole leží podmínka postalců. Ukrajina nestoupí do NATO a garance pro domobranu ohledně bezpečnostní a zahraniční politiky. Zachování dvojitého občanství, široká autonomie, ochrana vodních a těžebních strojů před zahraničními investory, společné bezpečnostní hlídky a zákaz neziskových organizací a LGBT agent v Doněcku i v Luhansku. Steinmeierův plán má přesto naději na schválení, ale může to destabilizovat Kyjev. Navíc přicházejí další drakonické zákony, drakonické pozemkové reformy na Ukrajině, ze kterých doslova přechází zrak. Do rukou soukromých firem se na Ukrajině mají dostat pozemky celé Ukrajiny, miliony státních bytů a celá infrastruktura země. Co se chystá, co se připravuje na Ukrajině v rámci této pozemkové reformy VK a co tam právě probíhá v rámci toho Majdanu? No tak v úterý, když vlastně zemřel Karel Gott, tak došlo ke zkusce zástupců povstaleckých jednotek na východě Ukrajiny, Kyjeva, takzvané komise, nebo řekněme lidí, kteří organizují z Berlína, z Moskvy. Bylo tam vlastně jakoby jednání v Minsku, kde se vlastně dohadovali o tom teda, jakým způsobem tu krizi na východě Ukrajiny urovnat. No a Zelenský, který tam byl, tak v podstatě nabídl plán řešení. On ho nenabídl sám, protože ten plán řešení leží na stole už 4 roky, mimochodem. Ale zatím nebo dosud nebyl ukrajinskými prezidenty nebo bývalým prezidentem Porošenkem nebyl akceptován. Je to takzvaný Steinmeierův plán urovnání krize. Frank-Walter Steinmeier je bývalý tady minister zahraničí a současný prezident spolkový, tak on v roce 2015 vytvořil vlastně návrh na uspořádání vlastně té situace na východě Ukrajiny.
No a ten plán říká, že východ Ukrajiny dostane širokou autonomii, na Ukrajině v té východní části proběhnou svobodné parlamentní volby a co se týče vlastně toho, řekněme, bezpečnostního hlediska, tak budou z východu Ukrajiny staženy vlastně celé jednotky nebo všechny jednotky, které tam nepatří a de facto bude normalizována situace. Jsou tam nějaké, v podstatě dalo by se říct, určité body, které přesně specificky říkají, čeho se má dosáhnout. Co se týče bezpečnosti na východě Ukrajiny, tak by jí měly zajišťovat společné jednotky milicí, polovojenské jednotky složené z místní domobrany a z Ukrajinců. To znamená, to je ta podmínka. A co se týče vlastně všech dalších věcí, tak ty vůbec v tom Steinmeierově plánu nejsou zohledněny. To znamená, je to první krok, který má v podstatě ukončit jakési střety, válečné střety na východě Ukrajiny a není vůbec jasné, jaké obrysy bude mít ta proklamovaná autonomie těch dvou republik, které vyhlásily samostatnost, to znamená Doněcké a Luhanské. To vůbec není jasné, ale je to jakýsi počátek toho, kdy se ukazuje, že v Kyjevě po dlouhé době s nástupem nového, tedy chasického židovského prezidenta, konečně dostali rozum a chtějí situaci na východě Ukrajiny urovnat mírovými prostředky. Víte, že dosud to bylo mimo stůl, to bylo naprosto nepřijatelné. Petro Porošenko to naprosto odmítal, ten chtěl jenom válčit a válčit, ale bohužel 5 let se mu nic nepodařilo, nebo ne, bohužel, ale to bohu dík, bohužel, tohleto. Takže zkrátka jejich možnost na vojenské vyřešení byla v podstatě jakoby vyčerpána. Za těch 5 let oni nedokázali vůbec nic z Kyjeva udělat. No, takže vypršel čas Porošenkovi, lidi na Ukrajině už byli otrávený. No a proto bylo rozhodnuto, že bude do funkce prezidenta dosazen takzvaně židovský prezident. A teď někdo říká, já jsem si přečetl teď několik článků na Alternativě, nebudu jmenovat, abych nekritizoval, ale já nesouhlasím s tím, že na Ukrajině byl zvolen proruský prezident. Tím, že on se chce dohodnout jakoby s povstalci na východní Ukrajině. Zelenský není pro boha proruský prezident. To je prožidovský prezident. Konkrétně, musím zdůraznit a specifikovat, on je prochasický. On je pro spolupráci s ruskými židy, tedy s ruskými chasidy, kteří kontrolují Rusko. To je zájem i ruského židovského kongresu chasidů, aby došlo k normalizaci vztahu s Ukrajinou. Ale pozor, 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 to nemá nic společného s Rusy. To je důležité. To je zase to samé, jako když někdo říká, že to nejsou Slováci, kteří kritizují Kota, ale to někdo jiný, to jsou oni. Tohle to je úplně to samé. Zelenský není prezidentem Ukrajinců. Ten byl zvolen jako židovský prezident, který má normalizovat vztahy s chasidskou Rusy. To znamená, aby zabránil vypuknutí válce s Ruskem. To je největší strach ruských židů o své majetky. To je to důležité. To znamená, vidíte ty procesy, vidíte tu absurditu? Dokud byl u moci prosionistický, a on má taky samozřejmě židovský původ, ale zase trochu jiný, on je Chazar, Porošenko je Chazar. Tak on pracoval pro sionisty, samozřejmě. Američané, nasunování amerických zbraní na Ukrajinu, všechno tohleto, málem válka na východě Ukrajiny, ještě druhá, navíc, jak by ta první nestačila. Takže on tam byl takhle nastavený a nic nefungovalo. Ale odstranili ho, odstranili sionistu,
To znamená žida s malým ž a dali tam žida s velkým ž. Dali tam čistokrevného chasida, když to řeknu takhle jako čistokrevný, jako by to byl nějaký chov psů. To ne, ale ano, můžeme mluvit jako čistokrevný, protože že samozřejmě, že po matce i po otci, tak je to stejná, nebo je to čistá rodová pokrevní linie. Oni o tom hovoří, jako, že to je čistá linie, tohleto, a že jako na úrovni jako šlechtická, to znamená šlechtická, jako čistá pokrevní linie, i když co se týče modré krve, tak o to já taky píšu v té nové knize a jednotlivých typech z těch zajímavostech a stáří krve a tak dále a tak dále. Ale oni teprve, když dosadili do moci, nebo k moci na Ukrajině Zelenského, to znamená židovského prezidenta, který má čistou pokrevní linii, tak on je schopný mluvit s Chabadem. To znamená, to je nejvyšší kuratel vlastně židovského kongresu ruského Chabad. No a měl při své inauguraci, měl inauguraci v květnu, myslím, že to bylo v koncem dubna, a byli tam u něho, byli přímo u něho v prezidentské kanceláři zástupci Chabad Lubavitch. To znamená nejvyšší zástupci kasy. A předali mu symbol, závazek, na který se slibuje takzvaný slib halachy. To znamená ochrany židovského národa, ochrany Jeruzaléma. Dali mu do ruky Tóru. A zase znovu, já jsem četl nějaké články, dva konkrétně, zase na nejmenované alternativě. A tam zase byla znova chyba, že vidíte, Zelenský tam má v židy jako na návštěvě při své inauguraci a on od nich dostal Talmud. No prosím vás, tak to je chyba. To nebyl Talmud, který on dostal, to byla Tóra. On o tom ještě mluvil, měl o tom rozhovor, že dostal Tóru. Plést si Talmud a Tóru, to je jako plést si hodinky a holinky. To je rozdíl nebe a dudy. Jsou dva koncepty úplně odlišné, ale pozor, jednoho, řekněme, jedné víry. Ani nechci říkat národa, protože to by byla blasfemie. Oni nejsou národ, oni jsou etniku. Národ by byli, kdyby žili v jednom státě. Takhle to můžeme říct. Jako Češi, že žijou v České republice, Slováci na Slovensku, Němci v Německu, národ, že? No ale Židé, Izrael řekne, dobře, národ izraelský. Je to tak? Není to tak? No, to je na diskuzi, protože v Izraeli žijou němečtí Židé, francouzští Židé a britští Židé a především zejména ukrajinští Židé a ruští Židé. To znamená, že všichni se tam jakoby setkali. To jejich území, které mají, dokonce vlastně není ani jejich, to tak nějakým zvláštním způsobem, které není čas vysvětlovat, všichni víte, jakým způsobem to bylo, si ho přivlastnili po druhé světové válce. Na tom území teď momentálně fungují a de facto, kdyby někdo měl mluvit o národu, tak oni by vlastně měli v tom národu žít. Měli by bydlet v hranicích toho státu. Jenže do toho Izraela se oni nevrací. Mluvíme o sionistech. Oni nechtějí se vracet do Izraelu. Naopak, jenom někteří ti, kteří jsou takzvaně Židé s velkým, že tak vidí a sledují v Izraeli onu teoretickou cestu o osudu svaté země, to znamená, že jednoho dne bude postaven třetí chrám. Jeruzalém se stane hlavním městem Izraele a Izrael se jednoho dne rozroste do hranic velkého Izraela. A v té chvíli se z Jeruzaléma stane nový Babylon, hlavní město světa, které bude řídit celou civilizaci, která je na povrchu planety, kompletně. To je jejich téze.
To je jejich hlavní teze, to znamená takzvaná teorická teze. Když uslyšíte, co to je teorická teze? Teorická teze je plán na světovou vládu skrze vytvoření Velkého Izraele, kde Jeruzalém bude plnit roli nového Babylonu. To je teorická teze. No a potom je ta druhá, to je talmudická teze. Talmudická teze je úplně stejná jako teorická, až do okamžiku vytvoření hranic toho Velkého Izraele. Až do toho okamžiku. Ale potom se velmi sacramentsky ty teze rozchází od sebe. Zatímco teorická teze mluví o tom, že Babylon bude věčné město, tedy Jeruzalém bude na způsob Babylonu věčný městem, tak to? Tak naproti tomu talmudický koncept počítá, nebo ne počítá, oni to dokonce už vidí, oni to mají v tom proroctví, že v okamžiku, kdy bude Izrael ve velkých hranicích, tak vypukne válka nad zemí judskou, se rozsvítí 7 oslňujících slunci a těchto 7 sluncí sežehne celý povrch Izraele na popel. Národ bude celý zničen, nebo ti, kteří Židé, kteří nebudou, budou zničeni. Vznikne tím holokaust 2.0. A ti, kteří zůstanou, kontrolní otázka, kdo to bude, kdo zůstanou? No přece ti Židé, kteří nikdy v tom Izraeli nebydleli a nebydlí a bydlet nebudou. Ti, kteří bydlí po celém světě v jednotlivých zemích. Ti budou ti, kteří přežijí. Tak podle toho proroctví právě těmto přeživším Bůh, který sestoupí na úpatí Chrámové hory, udělí v náhradě za škodu utrpěnou, za ztrátu svého národa, za svého území, tedy udělí odškodnění vlastnictví nad celou planetu. Hleď, tato hrouda jest tvá, ty jak budeš na ní vládnout. To je hrouda tvá. Celá. Kompletně celá. Komplet. Já právě v té knize vysvětluji, jaký je chybný koncept na pohled světového řízení, kdy lidé si myslí, že Židé kontrolují planetu, že ji vlastní. Pozor, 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 pozor. To je obrovský omyl. Oni ji nevlastní. Oni jsou správci planety. Vyvolený národ jsou správci. Je to dané z historie, z počátku věku, já o to píšu v té knize, vysvětluju ty souvislosti, aby nedocházelo nějakým dezinterpretacím a tak dále a tak dále. A oni vědí, že toto nestačí. Proto tam vysvětluji souvislosti z roku 45, project, nebo projekt Majestic 12, co se odehrávalo v nacistickém Německu i na okultní rovině. Proč oni vidí, že nejsou sami, že nad nimi jsou mnohem silnější síly, mnohem silnější entity, které pro ně představují hrozbu, mocenskou hrozbu nad touto planetou. Takže tohleto já komplexně rozebírám v té nové knize a jak říkám, je mi strašně líto a lituju teda jako Adama, že s tím má tolik práce, že tam musí prostě lovit některá ta závadová slovíčka a nahrazovat je takovými těmi přijatelnějšími obraty. Já myslím, že lidé to pokopí, že to poznají, ale to kvůli tomu, aby prostě nebyly problémy, protože kniha vychází v České republice, kde jsou přijímány takzvané zákony proti a různé usnesení proti různému antisemitismu. Kdyby třeba se jednalo o antisemitismus, tak neřeknu, ale ona je už zakázaná i kritika proti Izraeli a to je něco, co, s čím já se nemůžu jako dát do souladu a souhlasit s tím. Zakázaná kritika sionismu, že ani o sionistech jakože nemůžete hovořit. Takže já doufám, já nechci nic přivolávat, samozřejmě to teď je chraň pánbů, to nebudu ani nějak říkat, ale nevím, co ještě dalšího třeba Adam mi pošle za věci, které je třeba upravit. Protože s některýma věcmi bych tam třeba měl už problém to nějak přepisovat, protože už by to byla prostě taková redakce nebo redigování původního nosného obsahu,
že už by to nebylo přípustné ani pro mě. Už do takové prostě autocenzury už bych nešel. Už by bylo lepší třeba na to úplně stáhnout nebo takhle. Ne, to je, já to chápu prostě, co, je to, jsou to situace, rozumím tomu naprosto přesně, protože pokud jsou ty zákony nastavené, jak jsou, tak lidé mají strach a znamená svobodné publikování v dnešní době už je jako problém. No, to je samozřejmě. Nebo je to jasný, takže doufejme, že teda to bude všechno v pořádku a že lidé vlastně pochopí, no, co se jedná, protože to není opravdu jednoduché čtení a tam zacházím někde až hodně jako hluboko k souvislosti a je to ale důležité, aby to lidé pochopili, protože pokud se rozhodli číst takovéhle knížky, jako je ta moje první, tak musí počítat, že i ta druhá bude o poznání trošku náročnější. Takže uvidíme, no, jak to lidé poberou a co z toho pochopí. Každopádně já ti předám slovo, Vítku. Máme poslední 3 minuty do 21. hodiny, tak jestli ještě něco dodáš, doplníš, jinak bychom si dali přestávku. Já bych už VK dal přece jenom tu přestávku. Bideny bohužel nestihneme, Joseph Hunter Bidenovi, což mě teda velice mrzí, a jsem se obzvlášť těšil, co vysílala ruská televize v rámci důkazních materiálů o korupci na Ukrajině. Třeba se na to někdo zeptá v další hodině, takže dáme si písničku. Šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz Pan VK je naším hostem. Posloucháte stále Svobodný vysílač, písnička je na cestě a po ní se vrhneme na vaše telefonáty. Takže zůstaňte s námi, počkejte a pokud máte dotaz, můžete už pomalu jít na naše stránky a tady si přečíst telefonní číslo, na které můžete potom volat. Hezký večer. Tak, to byly 2 srdcovky od Karla Gotta, pochopitelně. No, Vítku, jste na chystaní? Já jsem nachystaný a na mě to ani tak nezáleží. Spíš VK je nachystaný. Určitě. Tak než se nám jenom přihlásí, připomenu telefonní číslo, na které můžete volat a pochopitelně už voláte, dokonce už mám na drátě jednoho z vás, posluchačů. Tak jenom připomenu telefonní číslo 774-139-044. To je číslo sem k nám do studia, na které už teď pochopitelně voláte a také čekáte ve frontě, protože tak to zkrátka jinak neumíme. Takže, pánové, jestli jste nachystaní, mohu vzít první hovor. No, můžete. Já myslím, že v kapitalismu se fronty nestojí prý, to se stalo jenom za socialismu na banány, ale uvidíme. No, Vítku, tak, to víš. Dobrá. Na iPhone, u Apple se stojí z fronty. Úplně na všechno, dokonce je pořadník na auta, takže jako nevíte to tak růžově. Tak pojďme na to. Dobrý večer, já vás vítám ve vysílání, můžete hovořit. Dobrý večer, tady posluchač Roman, chlapi, zdravím vás všechny tři. Měl bych dotaz na pana VK. Jestli God je v překladu pán Bůh, tak pro bábičku mu to byl modla, pro matku taky. Já jsem na něm vyrůstal se sestrou, tak je to pravda, že zemřel Bůh? Děkuju, budu poslouchat. No, já děkuju za dotaz, ale jako příjmení se nemůžeme jako přenášet do nějakých souvislostí Karel Gott. Můžeme použít ono latinské, že nomen omen, jméno předznamenává osud a on zpíval jako Bůh. A on byl bohem lidských srdcí, takže ta blízkost tomuhle asi byla hodně, hodně určující, ale se samotným pojmem Bůh bych si nezahrával. To bych do toho vůbec ani nezanášel. To by mělo dalekosáhlé konotace. Karel Gott byl zkrátka zpěvák a byl mistrem, já bych řekl, mistrem lidských srdcí, nebo spíš prezidentem lidských srdcí, minimálně těch v Československu jednoznačně. Takže takhle by na to asi odpověděl. Dobře, máme dalšího volajícího připraveného, tak já ho přijmu. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete pokládat otázku. Dobrý večer, já zdravím všichni do studia, posluchačka Jana. Já jsem vám chtěla vyprávět velmi velice krátkou minutovou historii, která se teda taky týká hudby a podivností v hudbě. Určitě znáte všichni příběh z filmu Atlas mraků, kde mladý muzikant je přinucen starým skladatelem, aby pro něj napsal symfonii. Ta symfonie se jmenuje
to, co se pořád opakuje. A autoři filmu jsou bratři, nebo teď už sestry Vachovské, autoři Matrixu. A já jsem vám jenom chtěla nabídnout k úvaze. V roce 1930 vydala Columbia Records poprvé Vivaldiho čtveroročních dob. A je zvláštní, že až do roku 1910 ani Otův slovník naučný, ani Encyklopedia Britannica Vivaldiho neznají. Není znám, nikde nebyl, až teď se objevuje na počátku 20. století. A pro fanšmekry, kteří se o to budou zajímat, klíčové postavy, pravděpodobný autor čtveroročních dob je Ežen Ormandy, maďarský původně houslový virtuos, žid z Maďarska, kterého pozvali do Ameriky, aby tam koncertoval, a pak ho zkompromitovali a uvedli do dluhů a do nepříjemných situací, takže vytloukal klavír někde v kinech, doprovázel grotesky. A druhá klíčová postava, tam ho objevil židovský hudební mafián, impresario Arthur Judson se to píše, který měl pod palcem všechny, veškerou vážnou hudbu, vydíral muzikanty, ty mu museli platit, a on měl pod palcem všechny výkonné umělce tehdejší. Takže, a pak byla zpětně sfalšovaná historie, do které třeba Frank Meltzer, anglický muzikolog, vpravil Vivaldiho, který tam původně vůbec nebyl. Doporučuji vaší pozornosti. Ani český Otův slovník ho nezná, ani Encyklopedia Britannica ještě v roce 1910 vůbec neznali Vivaldiho. Tak to je jenom o tom, jak se zvláštně ubírá zvláštními cestami hudba. Tak děkuju, těším se na váš názor, mějte se krásně. Tak, také děkujeme, my se jenom omlouváme ostatním posluchačům, že se na ně nedostalo. Budeme se snažit, aby tento, řekněme, telefon na dvouminutový tvořil výjimku v našem vysílání, aby ty dotazy byly kratší. My jsme jenom udělali opravdu výjimku právě v rámci tohoto příběhu. Tak, VK, povídej. Já to jenom zkrátím. To zdaleka není pro Boha jenom Vivaldi, to se netýká jenom umělců, že se najednou z ničeho nic objeví a předtím jako nebyli. Pro Boha, to se týká i amerických prezidentů. Nikdo neznal Baracka Obamu. Jeho historie je nedohledatelná. Pro Boha, to se týká i současné německé kancléřky. Její dětství je nedohledatelné. Neexistuje. Ani v záznamech. Nikde v úřadu neexistuje. Další osoba, kterou jste neznal, ještě do nedávna neexistovala. Jakási Greta Thunberg, která se vynořila díky židovským médiím, který z ní udělali celebritu. Nikdo o ní nevěděl, nikdo ji neznal. Najednou se vynořila, najednou se objevila. To znamená, že nebo různí kandidáti na různé prezidenty, nebo pro Boha, kde se objevili všichni ti členové polistopadové vlády z těch demonstrací na Staromáku a na Letné 89, najednou byli vytaženi z klobouku. Nikdo o nich nevěděl. No a kdybyste se teď jako zajímali o to, jako co dělali v minulosti, tak to nedohledáte ty informace. Na internetu nejsou informace o nich, o členech první vlády. Je tam o tom, že, jako, že takové to obecné, ale v historii nikdo je nezná, spolužáci je neznají, nikdy o nich nevěděl. A víte, co je zajímavé u těchto lidí? Že ve většině případů mají u svého vzdělání uvedeno zahraniční vzdělání, zahraniční škola. A víte, z jakého je to důvodu? Aby nehrozilo, že by je někdo mohl identifikovat a říct, ale ne, já jsem s tebou nechodil do naší školy, tebe já neznám. To je ten důvod, dámy a pánové. Proto když se a tohleto je, pozor, tohleto je proces, který je popsaný i vlastně v té, nebo řekněme, to součást toho projektu, který se jmenuje Bluebird, jeden z projektů MK Ultra, je to vlastně v souvislosti vlastně v té knize, v té knize Majestic 12,
kde vlastně se ukazuje nebo se používaly koncepty lidí, kteří neexistovali, tak jsou přenášeni v časových obdobích z jednoho místa na druhé. Ale když je třeba někoho zakryt, to znamená, aby byla zakrytá jeho existence, že neexistoval, tak se mu dá do papíru, že studoval v zahraničí. No protože nikdo nepoleze do zahraničí a nebude tam někde hledat nějaké 20-30 let staré lidi, kteří chodili s ním do školy. Ano, jako bylo by to možné, ale v mnoha případech se jedná o elitní soukromé organizace, soukromé školy, které žádné informace neposkytují studentům. Tím je to překryté. Proto se podívejte jako na různé i české politiky, kteří se najednou vyloupli v české politice. Různí ministři zahraničí mají cizí školy, cizí agenty a studovali na cizích školách. Jako jak se tam dostali a proč zrovna tam? Proč ne někde jinde? Proč ne někde v České republice? Chápete? To znamená, když je nastaveno, když je určeno, že nesmí být dohledána minulost nějaké osoby, tak se její vzdělání dá do cizin. Bianko. To znamená jako. Ne teda bianko není jako, ale jakoby. To znamená, jakoby to bylo v cizin. Aby nikdo potom nepátral. Po těch souvislost. No takhle přesně studoval George Sereš. Ten studoval v Londýně, studoval v New Yorku. Paní Maláčová studovala v Londýně na Univerzitě ekonomické, na LSE. Potom tady ve Frankfurtu studovala na Rotariánské škole. A takhle, a tak dál. Chápete? No a co, dohledatelnost, a co, a studovala, a co, a kdo ji zná, a jak to, že se stala procesu řízení, a tak dále. To není, já jenom chci říct, že to není o tom, že by nestudovala, nebo že jiní by nestudovali, pozor, ale jak intenzivně studovala? Studovali opravdu jako day by day, den za dnem, anebo takzvaně jenom třeba skládali zkoušky nějaké rychlokurzy typu plzeňské turbo. Chápete? To se nedozví. To se nikdy nedozví. To znamená, některé kádry zkrátka jsou dosazeny na ta místa bez ohledu na jejich schopnosti a kvalifikaci. Protože mají původ. Určitý etnický původ, právě ten původ, o kterém jsme hovořili v první hodině a i v druhé hodině. Takže to jsou přesně jakoby oni, to znamená kádři. Kádři světových procesů řízení. Všeho schopný, samozřejmě. Čím mladší, tím lepší. Ti mladí totiž nemají zkušenosti. Díky tomu poslouchají, co se jim řekne, to udělá. I když je to ta největší prasárna, protože nemají zkušenosti, takže to udělají. Takzvané. No a proto také to lidé vidí a proto také tyhle ty procesy řízení takhle fungují. Takže to bychom mohli dlouho rozbírat, tak já bych jenom paní, abych to uzavřel a nezdržoval, jenom zopakuji, že to není zdaleka jenom Vivaldi. To jsou dokonce i politici, kde u nich před nějakou dobou, nějakým časem vůbec není nic dohledatelného. A objevili se teprve až někdy najednou z ničeho nic v nějaké konkrétní časové době. Já bych jenom doplnil opravdu drobnost, že to se málo ví. Pavel Fischer, jeden z kandidátů na prezidenta v lednu 2018, tak ten studoval stejnou univerzitu v Paříži, v zahraničí v Paříži, ve Francii, jako Emmanuel Macron. Mimochodem, jo, to je taková perlička k tomu, co si VK říkal hodně tom studiu v zahraničí. To je přesně tak, to je přesně ono. To znamená, oni přesunou systémy vlastně řízení jako do zahraničí a systémy studií do zahraničí. Ty elitní univerzity jejich, přesně. I ty elitní, aby prostě, protože doma by to lidé mohli kontrolovat, chápete? Protože spolužáci, mimochodem víte, z jakého důvodu globalistický server Seznam.cz zrušil server Spolužáci.cz, jak ukončil provoz serveru Spolužáci.cz. To si možná vzpomínáte, je to asi půl roku stará kauza. No a to byl server, pokud to neznáte, jenom rychle připomenu, že server Spolužáci.cz byl server, který vlastně umožňoval lidem se kontaktovat, jakási obdoba kvazi, obdoba Facebooku, ale zaměřená čistě jenom na školy a školní třídy. To znamená, to bylo velmi zajímavé, no a Seznam ukončil provoz toho serveru z nějakého důvodu.
náročný na provoz rozhodně nebyl, ale prostě to ukončil. No a proč? Proč? Kontrolní otázka. No protože by se mohli lidi dozvědět od těch lidí, hele, já vás kontaktuji, k vám chodil, měl chodit tenhle ten politik. Chodil k vám, znáte ho, jaký byl, co? No a ti lidé by řekli, k nám nikdo takovej nechodil. No vidíte, a tomu se říká, oni tomu říkají jako, že secrets hidden in plain sight. To znamená, tajemství schovaná přímo před vám. To znamená, vidíte to, díváte se na to, je to kryté a nevidíte to. Proto z tohoto důvodu oni to zrušili. To je taková konspirace, není to ničem podložený, ale stojí to za úvahu. Server, který měl oblibu, lidé na něj chodili, provoz nestál moc peněz, tam není žádný obrovský trafik. My jsme klidně i na Aeronetu utáhli takovou aplikaci bez problému. A oni to zrušili. Jo? Takže mě to tenkrát překvapilo, si říkám, jako, tak proč se toho zbavujou, proč to končí. No ale ono se ukazuje, že ono to má důvod. Protože někdo by mohl začít čmuchat. No a takhle to, dámy a pánové, s daleko více věcma, než si jenom dokážete představit. Takže takhle bych to jenom uzavřela. Pustili jsme dalšího volajícího, pokud máme teda. Máme, já jenom takovou poznámku, VK, ono to také bylo proto, že ta aplikace nabízela určitou automatickou odezvu, to znamená tam, když se zadala určitá třída, tak to tam potvrzovalo ano, ne, a v podstatě se tam dali dávat dohromady ty seznamy lidí, jo. Takže to byl ten důvod hlavní, tam se nemusel nikdo někoho dotazovat, systém odpovídal, byl propojen s archivama. Bylo to propojené, takže to bylo vlastně ještě o to nebezpečnější. Ano, přesně tak. Jasně, tam si můžu dát na do politika, ale těm by byla škola CT masakr. No, přesně tak. Máme volajícího, takže dobrý večer, máte tyko prostor, abyste položil svou otázku? Dobrý večer, zdravím pana VK. Já mám takovou otázku, ale spíše prostě bych chtěl říct, jako není to prostě celé jako takový ten židovský teatr, jako divadlo, je to to divide and conquer, prostě rozděla panuj, jo, to oblo ebchao, jo, jakože řád z chaosu. A mě spíš prostě zajímá jako názor pana VK, co se týká, já jsem byl prostě v kultu Vladimíra Putina ještě před 2 lety, v kultu, výlučně v kultu, jako, jo, jako, že ten slovanský hrdina nám, křesťanům, jakože pomůže a tak dále prostě, jo, ale jaký má názor pan VK na jeho velice vřelé vztahy s Izraelem, velice vřelé vztahy s Bibim Milinkovsky, s AK Netanyahu, a jaké prostě tady to celé dělání, té hrvábné stezky, ten Belt and Road, jo, Čína, Rusko, Izrael. A prostě pro mě si myslím, že ta zásadní věc prostě tady je Izrael. Zásadní věc jsou tady technologie, ty technologie, ať už vojenské, nebo ty high-tech technologie, co se týká čipů, které jsou kradené, nebo dneska vlastně už dávané Spojenými státy, Izraeli. Dneska jsou prostě, dneska už APEC a ostatní, jo, Benai Brid a tak dále, organizace mají takový obrovský samozřejmě vliv, to je každému jasné ve Spojených státech, že dneska prostě už přímo ty technologie dávají Izraeli. A Izrael prostě jako dává Rusku, dává Putinovi, prodávají je Číně. Jo, prostě potom i Iránu. Je to to celé vytvořené. A to je jako tím, že já jsem teda říkal VK kdysi dávno, ohledně Talpiot program. Talpiot. T-A-L-P-I-O-T. Talpiot program. Jo, to je ten Unit 8200. To je prostě izraelská armáda, jo, jako jsou ty specialisté. Můžu jenom, aby se dostal na další. Takže vaše otázka je, jestli to je jenom divadlo. Ne, jako já bych to chtěl jako doříct, jo. Tady se jedná o to, že ty firmy, jako je Intel, Amazon a tak dále, že prostě vyvíjejí v Izraeli, že on prostě ten Bibi má ten kill switch, že může cokoliv prostě udělat. A mě jde o to, jaký má názor, co se týká jako jako Putina, protože prostě co jako Putin nedělá, že dobře, takže si tam pomáhal. Dobrý, jako děkujeme. Je ta, ano, no, jaký je názor na Putina? Jasně, děkujeme. No, tak dobře. Díky, až dobře, se dostaneme na setí. No. Mějte hezký večer. A zase, že to bude dlouhé, opravdu zkus zkrát. Díky za pochopení. No, jasně, ale je to naprosto jako zásadní, protože Čína, Rusko, Izrael. Tak, můžeš VK.
Bude to velice krátké. Já jsem to říkal několikrát. Co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi. Když se podíváte, co je dovoleno Izraeli, anexe cizího zemí, anexe Golanských výšin, plánovaná anexe západního břehu, části západního břehu. Světové společenství mlčí, je mu dovoleno úplně všechno. Co je mu dovoleno? Je mu dovoleno dokonce útočit a bombardovat ruského spojence. Je mu dovoleno Izraeli bombardovat syrskou armádu Bašára Asada, přestože je to spojené s ruské armády, hned vedle ruských základen. A Rusko nemůže zasáhnout. Pozor, ruská armáda nemůže zasáhnout. Má zakázáno přímo z Kremlu zasáhnout proti izraelským stíhačkám. Není dovoleno v Izraeli sestřelovat ruskými systémy, protivzdušnými izraelské systémy. Není dovoleno. A když došlo k sestřelu minulý rok, bylo to minulý rok, myslím, že ano. Na jaře, ano. Myslím, že ano. A teď dva roky možná už. Strašně letí ten čas. Jak došlo k sestřelení toho Iljušinu, ruského průzkumného Iljušinu u břehu Sýrie. Takže to bylo tak, že vlastně za ruským Iljušinem se skrývaly dvě nebo tři, myslím, že tři izraelské stíhačky v jeho radarovém stínu. Jenže ruský protiletadlový systém, tedy systém ruské provenience, ale v rukách syrské armády, zdůrazňuji, to byla syrská jednotka, tak vystřelili raketu proti těm, nebo rakety proti těm izraelským stíhačkám, které se skrývaly za ruským Iljušinem. No ale protože je to ten systém S-200, je zastaralý, který tam měli, no tak ta raketa omylem místo těch stíhaček izraelských, které byly schované za Iljušinem, tak se střelili ruský Iljušin. No a Vladimír Putin to označil za nešťastnou událost, ale že rozhodně neobvinuje Izrael. Že to je nešťastná nehoda, nešťastná událost. Přitom oni letěli do toho Izraele bombardovat jeho vlastního spojence Putinova, to znamená syrskou armádu. Oni tam letěli. Co tam letěli? Dát si kafičko, kávu? Ne, letěli tam bombardovat. Takže k čemu došlo? Došlo k velký roztržce s ruským generálním štábem. Já jsem tom psal článek. My jsme měli hned ten kontakt, jsme dostali od toho ruského novináře, to strašně moc děkujeme, to jsou takové ty interní záležitosti, to jsou strašně důležité. No a tam došlo k roztržce mezi Putinem a ruským generálním štábem a hned musel Putin šlapat na pedál, na brzdu, a hned musel měnit pozici a po jednání s generálním štábem změnil své rozhodnutí, zvolil novou tiskovku a oznámil, že odsuzuje agresivní útok izraelských stíhaček a že obvinuje vlastně z toho, že zavinili sestřelení ruského Iljušinu, ve kterém zahynulo několik ruských vojáků, teď už nevím, kolik jich bylo, bylo pět nebo sedm, teď už se nepamatuju. Takže to byl velký skandál tehdy. A ten skandál pouze odkryl tu realitu. No a nedávno ten skandál byl odkryt ještě znovu, protože víte, že Vladimír Putin podpořil kandidaturu Benjamina Netanyahua teď před volbama v Izraeli, dva týdny zpátky. Ho podpořil. Znovu, jako, to znamená, z jakých důvodů ho podpořil? No protože Bibi, to je důležité. Bibi je jedna ruka s Lvem Levievem, šéfem Evropského židovského kongresu, který je pravou rukou Vladimira Putina v Kremlu a je hlavním architektem ruského státního rozpočtu spolu s Michailem Friedmanem, který je pro změnu šéfem Alfa Bank. Tím je to dané. To je ta souvislost. Proto víte všichni přece, jakým způsobem přišel Vladimír Putin k moci. Byl přiveden v srpnu v roce 99, byl ukázán a přivedl ho do Kremlu kdo? Lev Leviev. Přivedl ho a ukázal ho Boris Jelcinovi. Toto je tvůj nástupce, Boris. Mu řekl Levi, že pasmatrý, že toto je tvůj nástupce. To znamená, že Levy kontroloval i Jelcina, dámy a pánové. Lev Levy.
nejdůležitější osoba v Rusku. On je nejvýš, pod ním je teprve Putin, dámy a pánové. Tohle to strašně nerada slyší spousta lidí, ti, kteří zbožňují nebo hledají tzv. Mesiáše a glorioly a fandí Vladimíru Putinovi a nezdravě mu fandí. Já říkám, ano, je dobré mu fandit, ale jenom s určitou limitní konstantou, to znamená limitně, ne z něho dělat poloboha, protože on podléhá samozřejmě židovské egidě zcela jednoznačně pro Boha. Však když byl přivedený šéfem Levievem a stal se šéfem a teď je tam obklopený Perelem Lazarem a Moše Kantorem okolo sebe a Chabad Lubavič, jedna ruka s Donaldem Trumpem, Chabadport v Washington, to je zase ta druhá skupina chabadistů, kteří jsou ve Washingtonu, tam je mezi nima propojení, to je prostě všechno jedna egida, naprosto jednoznačně. Takže jen zkrátka dělá tu politiku, která jako je ta pro národní, ale je třeba si uvědomit, že je limitována tím, co je mu dovoleno a ta limita se nachází na Izraeli. To znamená, může Vladimír Putin rozhodovat svobodně toto, všechno toto může rozhodovat a jakmile dojde na Izrael, konec, stopka, stop. Tam on nesmí. Cokoliv by šlo proti Izraeli, nesmí. Zakázáno, zapovězeno, prostě nelze, stopka, velká, nic. Prostě tak. Tím je to dané. Takže dáme prostě dalšímu volající, pokud máme někoho. Tak, halo, ještě jste mi vydržel na drátě, tak máte možnost, pohovořte. Ďakujem pekne. Zvolám zo Slovenska, rád by som odpoveď, ktorú odpovie pán VK, venoval tento čas na to aktuálne zhrnutie aktuálnej situácie na Ukrajine, k čomu vlastne nevyšiel čas v tej druhej hodine, keby to mohol zhodnotiť, lebo si myslím, že to je dosť akože aktuálna téma. A už len krátkosti, ak by mohol pán Veka trošičku aj do minulosti zajsť, nie je mi celkom jasné, keď tak teda tí chasickí páni v Rusku kontrolujú procesy na Ukrajine, ako sa mohlo vlastne stať, že sa Porošenko stal prezidentom, ktorý je s nami svojou orientáciou voči Američanom a tak ďalej. Ako to mohli dopustiť? Bol to nejaký test, alebo urobili chybu, alebo to bol aj zámer? Keby k tomu to by sa mohlo vyjadriť. To je odo mňa všetko. Díky, chlapi. Ďakujeme. Naschledanou. Co sa týče Ukrajiny, tak na Ukrajine probíhala nebo probíhá stále válka mezi Židy a Židy a tam to funguje jako ve válce. Jednou vyhrajete vy, v druhé bitvě vyhraje protistrana. V roce 2014 vyhráli sionisté, je stále jednoznačně, dosadili Porošenka, velká ekipa jich všech amerických kamarádů, sionistů, samozřejmě to jeden nahoru dolů, přijel Biden, jeden z největších sionistů vůbec, to se svojí rodinkou hned se nasáčkovali do ropné nebo do plynárenské společnosti Burisma. Zrovna se k tomu dostáváme, tady k tomu tématu, já to velice rychle jako projedu. Zkrátka se ukázalo, že Hunter Biden, syn bývalého amerického viceprezidenta Joe Bidena, který byl viceprezidentem Baracka Obamy, je namočený v korupčním skandálu společnosti Burisma, která údajně těží na Ukrajině břidlicový plyn, jenže se ukazuje a ukrajinská prokuratura zjistila, že firma je používána jako černá schránka, respektive jako pračka na peníze. To znamená, že přes tuto těžební společnost jsou propírány peníze z prodeje zbraní a drog. Takže prokuratura zahájila v roce 2016 vyšetřování.
Ale ukázalo se, že tím by byly ohroženy americké zájmy, především zájmy Huntera Bidena a jeho otce Joea v této ukrajinské společnosti. Takže jeho otec Joe Biden sedl na letadlo, doletěl do Kyjeva, seřval Porošenka a řekl mu, že musí odstranit generálního prokuratura nebo generálního prokurátora, který jde po krku Bidenovi a který jde po krku Burizmě, to znamená těžební společnosti kvůli korupci. No a Porošenko nemohl udělat nic jiného, než po takových tanečcích nakonec šéfa prokuratury odvolal, to znamená na nátlak Joea Bidena, bývalého amerického viceprezidenta, aby ochránil svého syna. To je ta kauza, to je ten skandál. No, to znamená, že v té době Ukrajinu kontrolovali sionisté. No jenže víme samozřejmě, co je to válka mezi Židy a Židy. To je válka, která probíhá neustále. Je to skrytá válka. A oni usilují o to, aby své soupeře dostali z mocenských pozic. To znamená, že chvíli jsou tam sionisté, potom je takzvaně, zase použiju ten jádrný slovenský výraz, oni je odjebou a dají tam svého člověka, dají tam chasické. To znamená, pro změnu tam dají Žida s velkým Ž. A ten zase razí přesně obrácené procesy. To znamená udobřování se s Ruskem, udobřování se s chasickou Rusí, to znamená obrácené opačné procesy. A jestli si myslíte, že tohleto jako se s tím sionisté smíří, tak jste naivní. Podívejte se, už začali volat do zbraně, už vyhnali lidi na Majdan a už tam od úterka v Kyjevě jsou obrovské demonstrace proti Zelenskému. Jsou tam antisemitské nápisy dolů se Zelenským, vyhoďte Zelenského, vyhoďte Žida, tady to znamená ty nejtvrdší antisemitské nápisy, ty jsou na Ukrajině a podívejte se na českou televizi. Ta je celá posraná, má strach přenést živý přenos z Majdanu, z Kyjeva. Znova je tam demonstrace teď tady ten večer. Mají strach přenést záběry, protože to by tam viděli v ukrajinštině ty antisemitské nápisy. To by se posrali úplně, by se, že to takhle řeknu, takhle jadrně, ale na kavčích by zezelenali, kdyby viděli ty nápisy, jaký tam jsou. To znamená, a kdo to kontroluje, kdo to organizuje? No sionisté dají ukrajinským gojům do rukou transparenty s antisemitskými nápisy. To je to chucpe. Oni to organizují. Oni jim dávají do ruky antisemitské nápisy. To znamená, že jde s malým, že vyrábějí antisemitské transparenty a dávají je gojům do ruky. Aby to neměli oni takzvaně na triku. A pošlou je demonstrovat proti Židovi s velkým Ž, proti chasickém. A takhle fungují války mezi Ž a Ž. To znamená, co je ten goj? Kdo to je? No to je ten debil. S odpuštěním. Který nechápe procesy řízy. Který nechápe, že se ve válce mezi Ž a Ž nikdy nesmí postavit na jednu nebo druhou stranu Židů. Protože jinak skončí jako debil s antisemitským transparentem na náměstí. Takhle bych to uzavřel. Myslím si, že to je jasně vysvětlené. Pustíme do vysílání další volající. Tak můžete teď položit otázku, prosím. Ano. Dobrý večer, ve studiu vám všem. Prosím vás, tady Jaroslav z Budějovic. Já bych chtěl takovou otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli pán VK něco neví, co se stalo s nálezem Pisulské princezny, kterou našli v roce 1969 horníci v Pisulském okrese a byla pohřbena ještě několik milionů let před dinosaurama. Jestli o tom něco ví, jestli něco může o tom říct. Nevím. Řeknu vám otevřeně, nevím, to je pro mě novinka, rád bych se dozvěděl víc. Jestli máte informace, tak mi pošlete, prosím vás na kontaktní formu. Prosím, že vás přerušuju, je to na Wikipedii, jo? Když si do Google si dáváte Pisulská princezna, tak vám tam o tom vyjede, jo? A mě právě zajímá jenom, co se s tím nálezem stalo, protože tam popisujou, že se to muselo všechno
že tam přijela nějaký helikoptéry, obsadí to vojáci a všichni, co jsme měli s tím do styku, tak pomřeli. Je to na Wikipedii a je to inovaně na Google, co zadáte. A děkujeme, mě to zajímalo, ale už to pan Veka zodpověděl, dejte prostor ostatním. Děkujeme. Jasně, promiňte, děkuji za své. Díky, naschle. Naschle. Tak, máte štěstí, jste přímo ve vysílání. Já vás vítám, položte otázku. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, to je paráda, už čekám dlouho. Ruda z Německa, původně z Písku. Teď neposlouchal jsem dneska váš pořad, protože jsem se akorát vrátil z Francie trošku z výletu. A našel jsem teď ve zprávách, že Angela Merkelová dostala cenu Theodora Herzla. To je jedna věc. A druhá věc, pustil jsem si akorát YouTube a tam Wehrtechnik Museum ukazuje letecké ESO Erich B, 33 vítězných sestřelení, letí po 74 letech ještě jednou Messerschmitt, je tam asi 1300 like a jsou tam zajímavé věci. Pravej hrdina nosí svoje vyznamenání a je na něj hrdý, tak je to správný. Takže jenom tohleto, jestli by to pan Vejka mohl komentovat. Mm-hmm, děkujeme, nashledanou. No, tohleto, ano, samozřejmě, protože YouTube dělá vlastně tu selekci, to znamená, typuje vlastně, co by vás mohlo zajímat, i podle vlastně geolokace a nabízí vám, co byste... Ne, co byste chtěli vidět, ale nabízí vám, co byste měli podle názoru Google vidět. No a potom se nemůžete divit, že tam vidíte oslavná videa na německé stíhací piloty, protože však já taky, když jdu na YouTube, tak taky mi to tady vyskakuje. Akorát, že to není o letadlech, ale je to o tankových esech. Jako za tanková esa. Wehrmachtu. Takže no Google, no algoritmy Google a YouTube jsou skutečně také velmi zvláštním způsobem nastavené, no a je to asi účel, to účelové. Mě to nepřekvapuje, takže jako já k tomu řeknu maximálně to, že všechno, co vlastně probíhá, tak Německo podepsalo Aachenskou smlouvu, no a tím je to dané. To znamená budování nové Evropy. Nové, to znamená, dojíte si rovnítko, nové říše. Pod německým velením samozřejmě a vedením. Tak je to dané. Takže tady to bychom ukončili a dali bychom to dalšímu volající, pokud tady máme někoho. Tak já vás vítám ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech, zdravím vás všechny tři pánové. A mám takový dotaz zároveň a takovou, jak bych to řekl, otázku a postřeh takovej. Krátkej přítelkyně byla asi před týdnem v Izraeli na dovolení a my, co se zajímáme takhle o ten chemtrails a o tyhle ty, o to sprejování oblohy a tak, tak říkala, že za celý týden, co tam byla, bylo krásný nebe modrý a za celý týden neviděla jedinou čáru na nebi, nad Izraelem, prostě nad těma městama, nad Tel Avivem, nad Jeruzalémem, všude, kde probíhají. Jedinou čárku neviděla, vrátila se sem, že tady zase bylo prostě zatemnino. Chci se zeptat pana Veka, jestli to má nějakou souvislost, jestli víme teda tak nějak odkud vytrasy vané a jestli... ten národ vlastně jakoby izraelský to nějak řídí tohleto a vlastně nad svým územím si nic takového nechce prostě jakoby zasvinovat svoje území těma těžkýma kovama. Jestli to má nějakou spojitost s tím taky. Takže tohle bych se jenom chtěl zeptat a děkuju a budu poslouchat. Děkujeme. Naschledanou. No, já děkuju za dotaz. No, samozřejmě, že to je souvislost. A co se týče geoinženýrství, tak o tom hovořil šéf CIA v tom videu. Jsme udělali titulky, jsme měli na Aeronetu, to určitě najdete. To video s tím, já teď si nemůžu spomenout na jeho jméno, na jméno toho šéfa CIA, který tam hovoří o nových koncepcích vlastně řízení počasí na planetě a mluví tam o geoinženýringu a o používání různých chemických směsí na moderování atmosféry, to znamená, on to tam přímo přiznává. Co se týče Izraele, že někde třeba máte letiště a nevidíte vůbec
žádné čáry, tak to má samozřejmě svůj naprosto jasný, klasický, typický důvod. To znamená, tam, kde nejsou chystány procesy řízení pro takzvaný exodus, to znamená, řekněme, příprava podmínek pro takzvané exotické umístění, tak tam se žádné chemtrailování neprovádí. No a sionisté víte, co plánují provést s Izraelem. To znamená talmudický koncept, jeho likvidace, zničení. Proto nad Izraelem nenajdete žádný chemtrails. Izrael není určený k záchraně. Izrael je určený k likvidaci. Proto si všimněte, že nedochází žádnému chemtrailování ani v oblastech rovníku, v oblasti, kde je to už naprosto zbytečné. Tam už se nic neřeší. Tam je hotovo, takzvané. Tam není důvod. Ale chemtrailují se pouze severní oblasti. Severní oblasti, kde podle kapitoly 6 bude nasunuto, nebo bude nasunuta 1 miliarda lidí, zbytek civilizace. Takže tohle to jako je jedna ze souvislostí, ale vyžaduje komplexní studium těch tlustých knih, nebo minimálně těch knih, které vlastně v podstatě pojednávají jednak tedy o takzvaném geoengineeringu, znamená o moderování počasí, ale i těch knih, které samozřejmě občas taky si můžete přečíst a stáhnout ode mě, pořídit u Adama na obchodě. Takže myslím si, že co se týče vlastně tady těch procesů moderování počasí, tak my jsme o tom už jednou myslím hovořili tady na rádiu, to už někdy to bylo. A to je vykoupeno strašlivou daní, protože ty látky, které se rozprašují, tak obsahují těžké kovy, samozřejmě na odrážení slunečních paprsků, takzvané globální stmívání, globální zatemňování, je to za vysokou cenu. A z tohoto důvodu, protože to všechno spadne dolů, tak je omezována i dešťová srážka. Znamená, dešťové srážky jsou omezovány na vybraných území, aby tolik nepršelo. Protože by se to dostalo velmi rychle do potravinového řetězce a do vody až příliš. To neznamená, že by se to nedostávalo vůbec. Z tohoto důvodu se potom lidé diví, že dochází ke zvyšování různých civilizačních chorob, Alzheimerovy choroby a Parkinson a různé autismy, různé Aspergery, různé mentální poruchy, různé alergie, obrovský nárůst alergií. No to je samozřejmě způsobené ze zkontaminované vody a kontaminace potravin, plodin zemědělských samozřejmě, protože co vypustíte nahoře, tak dříve či později musí spadnout dolů. To je naprosto jasné. Nicméně důvod pro tady to globální zateplování je naprosto zjevný a oni zkrátka vědí, že některé procesy jsou nastavené takovým způsobem, jakým nastaveným jsou. To znamená, nesmí být takové intenzivní sluneční záření nad Evropou, jako je nad Tel Aviv. To není dovolen, není připuštěno. Proto tam neprobíhá chemtrailing, protože tam se počítá s jinými procesy a Evropa je jiná, Severní Amerika je jiná, vlastně celá severní polokoule. Konec konců si se podívejte, co se práškuje i nad Ruskem, obrovské moutné chemtraily nad Moskvou, nad Leningradem, nad Voroněží. Obrovsky se práškuje v Rusku. Takže zase to není tak, jako že by oni neviděli, co dělají. Je to samozřejmě se souhlasem Vladimira Putina, že on je seznámený s tím, proč se to dělá, z jakých důvodů, no a tím je to dané. Ale na to nemáme teď čas o tom povídat, musíme pustit dalšího volajícího do vysílání, pokud teda máme. Jenom připomenu, že s šéfem CIA, který na Council on Foreign Relations, čili výbor pro zahraniční vztahy, přiznal existenci programu Chemtrails na rozprašování chemických látek v atmosféře nad celou planetou v rámci globálního inženýrství, tak to byl John Brennan, jenom abychom ty věci uváděli na pravou míru. Přesně je to na Aeronetu, ten článek přímo z titulky v rámci toho videa, takže to je jenom na margo nějakých, co byste se chtěli nás obviňovat z dezinformací a tak dále. To video je prostě k dispozici. Tak, půjdeme dál. No, Petře, tak prosím otázku, jsme ve vysílání.
Ano, dobrý večer, zdraví Petr Luft, zdravím všechny v rádiu a mám takovou otázku, která vychází z poznatku, taky technického poznatku. Já na svých cestách okolo Plzně v poslední době jsem zjistil, že tady se provádí v podstatě paralelní vedení 110 kV směr západ, východ, východ, západ. V souvislosti s věcmi, jako je elektromobilizace, omezování zdrojů, zejména v západní Evropě, teda konkrétně v Německu, zdrojů jaderných elektráren a odkázání na spolehnutí se na alternativní zdroje a spojitosti s tou elektromobilizací, což je v kontroverzi, tak najednou tady v České republice se staví paralelní 110-kový vedení, což jaksi evokuje otázku, jestli to náhodou není v tom smyslu, že už je rozhodno to, že teda tady ten zdroj v Dukovanech nebo v Temelíně bude dostaven a proto se tady staví posílení té sítě, aby se mohla hrnout energie východ, západ, potažmo může to být napojení třeba až někam na Ukrajinu a dál a dál a hrnout energii na ten západ, který si tak jak si zpívá o té elektromobilizaci a bude potřebovat energii, kterou mít nebude. To je moje otázka. Takže budu poslouchat. Mějte se. Děkujeme. Vůbec mě to nepřekvapuje, to je projekt ČEZu společně s Maďarskem a Rumunskem na dovoz energie z Rumunska, byl o tom dokonce článek na mainstream asi před půl rokem, že se chystá nová přenosová soustava z elektráren v Rumunsku sem po Německa. No, takže to je... No, ale tak chápete. Klasika. Všech se o tom hovoří, to znamená takové ty země slovanské a tohleto a říkají takový ten untermeč, tohleto, tak budou v podstatě vyrábět, budou tam mít bordel, bude tam všude špína, šmuci, tohle, elektrárny budou čoudit, jaderka pojede, tohleto všechno pojede, no a elektrika půjde tak v uvozovkách čistá, poleze se do Německa. No, a vy budete v České republice platit za kilowatt hodinu jako mourovaty. Protože hoši v ČEZu si to udělají podle sebe a poslanci parlamentu, kteří vymysleli fotovoltaiku, na kterou teď doplácíte všichni, no, to si taky udělali pro sebe. No, a místo, abyste ty lidi pozavírali a znárodnili jim veškerý majetky a zrušili zákony a tak dále, a tak dále. Tak místo toho Česká republika skrze vaše daně, peníze platí, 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 platí fotovoltaický baron. No a znovu jsme u toho, proč vládnou oni, Židé. No protože jsou chytřejší. Je to jako s tím psem, s tím příslovím, s tím psem. Proč pes vrtí ocasem? No, přece z toho důvodu, že pes je chytřejší než ocas. Kdyby ocas byl chytřejší než pes, potom by ocas vrtěl pse. A takhle to funguje s goji a s židy. Kdyby gojové byli chytřejší než židé, vládli by gojové. Vládli by židů. Té menšině. Vzhledem k tomu, že to tak není a židé jsou chytřejší, tak židé, ačkoliv jsou v menšině, vrtí pse. Tím je to dané. Takhle skepticky se to dá jenom vyjádřit a jinak ani nemohu. Protože když se nad tím zamyslíte, je to pláči. Ale bohužel je to realita. Takže dáme prostor k dalším volajícím. Tak z tebe vysílání položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jaroslav, Ostrava. Já bych se chtěl zeptat pana Veka, na co si myslí o televizi Barrandov a hlavně o těch, samozřejmě o těch pořadech, co tam vysílá Jaromír Soukup a jestli to podle něho má nějaký opoziční význam a jestli to je podle něho mainstream nebo alternativa. Dobrý, to je asi všechno. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. No, já děkuji za dotaz. Co se týče televize Barrandov, no tak to je podnikatelský projekt, jako
de facto každý jiný mediálně nastavený, který se de facto jako by definoval jako hodně nastavený jako do alternativy, to znamená jít proti mainstreamovému proudu. To znamená, vycítili vlastně ten potenciál, že dávat prostor alternativním politikům, dávat prostor lidem, kteří na mainstreamu nejsou vítáni, je zajímavý podnikatelský projekt, který přitáhne pozornost diváků. Takže je to využití tržního prostoru, podle mého názoru. Jako jo? Protože jako nevím, jestli do jaké míry je tohleto pojato altruisticky ze strany pana Soukupa, který je biznesmen, tvrdý biznesmen. Že zrovna takhle tvrdý biznesmen by byl velkým fanouškem alternativ. Jo. Podle mě je to spíš jako biznesově pojat. To znamená, že je to dobrý projekt, dobře promyšlený ve smyslu, že když poskytneme lidem do tohoto ražení mediální prostor, tak se na nás budou dívat. No, chápete, já bych věřil nějaké takové televizi, že altruisticky alternativní ve chvíli, když by třeba na takovou televizi vedl vlastně nějaký opravdu známý alternativec. Jo, to znamená, já nebudu dávat nějaký příklady, je jich spousta, ale kdyby to byl alternativista, tak řeknu, aha, tak to je jasný, tak to je prostě alternativní televize, která má licenci a tohleto, tak je to super. Ale ve chvíli, kdy prostě alternativu dělá miliardář, tak to je takový trošku zvláštní. Neříkám, že to je vyloučený, tak jsou i bohatí lidé, kteří byli pro národně ukotvení. Konec konců mluvili jsme dneska o jednom z největších, že? Karlu Gottovi, který rozhodně nebyl žádný chudák, co se týče peněz a ani co se týče charakteru samozřejmě. Ale mluvíme teď o penězích, hlavně o penězích. Takže tohleto si myslím, že je jako, jakoby otázka. To znamená, nemůžeme nebo nevidíme panu Soukupovi do svědomí. Každopádně on fungoval v médiích a na mediálním trhu daleko předtím, než přišla vlna alternativních médií v roce 2014, kdy to nastartoval. Všechno, co vlastně vyletělo, jak se říká, k pozornosti nebo do médií. Takže dlouho předtím on vydával časopis Týden, další časopisy, jeho Imperium Empresa Media bylo známé dlouho předtím a tam se tehdy nezdálo, že by dělalo něco do alternativy. To byl spíš bulvár, automoto, rubriky, reví a tak dále, tak dále. To znamená, moc tam jako ty alternativy nebylo, ale zkrátka TV Barrandov dnes má jednu nepochybnou nebo nespochybnitelnou funkci, že dává prostor alternativním politikům, anebo minimálně politikům, kteří tvrdí, že jsou alternativní. No, aby jsme byli přesnější. No a tím je to jakoby dané a uvidíme, jestli to někomu pomůže. No, protože samozřejmě, že je otázka, jestli některé formáty pořadů jsou šťastné, třeba bychom je pojali nějak jinak, kdybychom je dělali my, ale je to televize pana Soukupa, my rozhodně nemůžeme jako radit, jak má dělat svou práci. Takže já bych tady to vlastně ukončil a dal bych prostor ještě jednomu volajícímu, pokud máme. Já bych jenom připomněl, že mám tady smlouvy a aktuálně to zpracovávám, bude to teda pecka, a smlouvy mezi společností Média a Média Interactive AS, obě jsou to akciovky, obě patří spolumajiteli panu Soukupovi, u té Média ještě Marcela Hrdá. Marcela Hrdá, to je zase věc odchovance a tak dále, to tady nebudeme rozebírat. Každopádně tyto společnosti spoluvlastní většinového podílu Jaromír Soukup a tyto si nechávají vysílat takzvaná obchodní sdělení, respektive product placement na České televizi. Jedna smlouva je za 5,6 milionů dokonce. Plátce je Česká televize, objednavatel je právě Média a Jaromíra Soukupa. A takto probíhají kšifty mezi Média, společností Média, Média Interactive, Jaromíra Soukupa a Českou televizi. A aktuálně to zpracováváme, já jsem to ještě poslal
jednomu, nevím, jestli můžu jmenovat nebo ne v tomto pořadu, pokud by si to přál, tak dále, radši ne. Člověku, který je odborníkem na Českou televizi a sledují dlouhodobě, tak my to vyhodnocujeme ještě, ale to bude pecka, jako jo, jestli se to ukáže. Ale mimochodem minimálně prostě soukup v rámci společnosti Media Interactive a kšeftuje s Českou televizí v milionových částkách, jo, takže peníze, prachy opravdu nesmrdějí. A když se jedná o prachy prostě, tak velcí borci, kteří na sebe čtí sílu na obrazovkách, tak se potom ve finále spojí v rámci kšeftu, v rámci biznesu. Prostě tvrdý biznes je tvrdý biznes, přesně jak si VK říkal. Takže půjdeme na další telefon. Tak prosím, máte prostor ještě poslední otázku položit. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás všechny, Marie. Mám otázku ohledně Karla Gotta a to, že jeho žena Ivana Gotová si na Facebooku už proslýchá, že se chce vystěhovat do Ameriky. No, kvůli klidu, tak OK. Ale já mám dotaz na pana VK, jestli si myslí, jenom teoreticky čistě, jestli tam bude mít více klidu, jako tím, že ta země je tak veliká a nebude ji tam někdo znát, nebo je to dobrý nápad, nebo ne. Nebo já nad tím tak přemýšlím. Tak děkuji, ráda bych chtěla, aby mi pan VK nějak pomohl s tím. Děkujeme, dobrý večer. Mějte se krásně taky. Za dotaz. Já bych na tady to odpověděl jedním výrokem od Valdemara Matušky, protože jeho se ptali v roce 90, byl ten rozhovor, no to už je tě, no, 30 let skoro. A tam se ho právě ptali na tady tu otázku, že jako když jste tam přijel, tak jako kolik lidí vám, jako tohleto, že kolik vás tam, protože oni samozřejmě s paní Plechovou, nebo s jeho manželka samozřejmě, spolu zpívali, tak když tam emigrovali do Ameriky, tak potom, když byla revoluce a on se vrátil, tak oni se ho ptali, a on na tady tu otázku odpověděl, že já jsem se zhrozil, že můžu tam chodit úplně svobodně a nikdo mě nepozná. Takhle na to odpověď. Jo. No, ale to mělo právě dvojitý význam. Ano, nikdo vás tam nepozná, protože nikdo o vás neví. Nikoho nezajímá. To znamená, zpěvák sebeslavnější od někud z Československa nikoho nezajímá v Americe. Nikdo vás. To znamená, pozor, s výjimkou, že jste mediálně vybraný kádr, kterému udělají americká židy kontrolovaná média velké mediální nalejvací promo. Jako udělali v roce 90 z neuznanému dramatikovi Václavu Havlo. Jeho fotka běžela v amerických médiích, v americkém tisku, v americké televizi od rána do večer. Během několika hodin celá Amerika viděla, kdo je Václav Havel. Tím je to dané. To znamená, že oni tam, pokud se tam odstěhují, já jsem o tom psal v článku, protože to byla informace, kterou uveřejnila televize Nova ze zdroje bulvárního deníku Extra. Takže ano, je to možné, že to tak dopadne a že opravdu se odstěhují, aby měli klid. No, po těch výrocích, jen sotva dva dny po smrti Karla Gotta, se jim ani nedí. To je něco neuvěřitelné. Takže ano, chtějí klid na život, protože jejich život bude jiný bez Karla Gotta jednoznačně. A chtějí, předpokládám, že chtějí žít své životy. Nechtějí, myslím si, že nemůžu mluvit za ně samozřejmě, pro Boha to ne, ale dovedu si představit, že minimálně ty dcery, ty mladé děti Karla Gotta, že nebudou chtít žít ve stínu svého otce s takovým tím přívlastkem. Toto je Charlotte Ella Gottová, dcera slavného Karla Gotta. Někomu to nevadí, ale
lidé, kteří mají nějaké vlastní ambice, tak nechtějí mít tady ty přívlastky po celý život, že je něčí dcerou, nebo že je něčím synem. Co znamená mít vlastní život a trochu jako se odpoutat od otce, jít si svojí cestou vlastním životem. V České republice by to nebylo možné, samozřejmě. To by nebylo možné. Kamkoliv by Ivana Kotová přišla, bylo by hned na talíři bývalá manželka zesnulého Karla Gotta. A takhle by ji oslovovali za 5 let, za 10 let, za 20 let a i za 50 let, až úplně zestárné, by ji oslovovali bývalá manželka Karla Gotta. Ne každému to vyhovuje. Někdo by se v tom samozřejmě liboval, ale pokud někdo má nějaké vyšší ambice, nebo aspoň nějaké ambice, tak zkrátka chce začít nějaký v podstatě nový život. A pozor, ještě jeden důvod, jedna příčina, že Praha, ta zlatá Praha Karla Gotta, to je bylo konec konců jeho slavné album, že Zlatá Praha z roku 69, doufám, že to teda říkám správně, že to byl vánoční album Zlatá Praha 69, tak dovedu si představit, že po smrti Karla Gotta ta budova, ta vila na Bertramce by Ivaně neustále zemřelého Karla Gotta připomněla. A kdyby tam byla sama, děti tak jednou odejdou, tak by se z toho mohla dokonce i zbláznit. Jo, protože to tak samozřejmě psychicky jako působí. To není žádná legrace, protože máte vilu, která stělesňovala Karla Gotta, teď vy ho tam vidíte všude. V noci, jo, jste tam sama, si představte, že jste žena a že jste v roli vlastně Ivany a teď ona je tam sama, děti vyrostou a je tam úplně sama. Všechno mi připomíná mrtvého manžela a za plotem jsou zvědaví novináři z mainstreamu a z bulváru s fotokamerama a chtějí vidět, jak jste na to. Jestli už jste se zhroutila. Jestli jste zestárla. Jak to s váma jde z kopce bez toho karmu. A potom to dá na titulku a pořádně to rozmáznu. Podívejte se. Podívejte se, jak šla dolů. No takhle funguje bulvár, samozřejmě. A Ivana asi tuší, kam to míří, takže radši chce zmizet z rodinou. Já jí to totiž nemám za zlé, vůbec ne. Chápu, rozumím tomu. Tohle toho by totiž položilo daleko silnější ženský, určitě jednoznačně, protože tohle je ztráta vlastně nejenom manžela, ale doslova legendy, pěvecké legendy, která i po smrti bude přitahovat pozornost na své okolí, to znamená na pozůstalé, bude přitahovat obrovskou pozornost. Takže já proto mám porozumění, chápu to, no a ještě jednou tedy závěrem znovu posílám tedy kondolence a vyjádření přímé soustrasti rodině po Karlu Gottovi. Takže tímhletím asi bychom to, Vítku, zřejmě ukončili. Máme 22.05, takže já bych se s tou rozloučil bych se i s Petrem, samozřejmě se všemi posluchači, čtenáři a uslyšíme se opět příští týden v pátek od 19 hodin u nějakých dalších témat, ale pozor, asi to zase nebudou veselá témata, protože příští pátek bude oficiální rozloučení na Žofíně právě s Karlem Gottem. Já budu zvědavý, jestli České dráhy vypraví speciální a zvláštní vlaky z celé republiky. Je to výzva, kterou vlastně jakoby posíláme Českým dráhám. Z redakce Aeronetu jsme odeslali, aby posílili vlakovou dopravu v pátek a aby se dostali tisíce a desetitisíce lidí do Prahy, aby mohli se poklonit památce české pěvecké legendy. A aby to nebylo tak, že nakonec se někdo vymluví a řekne, že na to nejsou peníze. Protože když na milion, to peníze, na milion chvílek byly peníze, že jo? Když byly peníze na milion chvílek, tak České dráhy na vlastní náklady, dámy a pánové, vypravili vlak proti Andreji Babišovi na vlastní náklady. Zdůrazně.
vypravili vlak na demonstraci na Letné proti Andreji Babišovi přímo do Prahy z celé republiky. Tohleto zkrátka bylo přes čáru. A když tedy oni to udělali, očekáváme, že České dráhy vyjádří alespoň omluvu národu za tu skandální demonstraci tímto způsobem, že stejně tak vypraví vlaky v pátek na to, aby lidé se mohli z celé republiky dostat do Prahy a přijít na Žofín do paláce a přinést kytičku a poklonit se Karlu Gottovi. No, uvidíme, nemůžeme očekávat samozřejmě zázraky v Českých drah, že? Protože i tam hraje velkou roli politika, různé tlaky a různé lobby, ale každopádně pokud by se ukázalo, že by to šlo, tak by to bylo velice pěkné a myslím si, že ta návštěva Karla Gotta by mohla být vyšší než na Letné, než nějakých 200 tisíc lidí, nebo kolik jich bylo, nebo 150 tisíc. Myslím si, že klidně i ten 1 milion lidí by mohl přijít v pátek na Žofín. 1 milion lidí. To je taková moje představa, že by národ ukázal vlastně, jaký má charakter, ale nemůžu zase úplně předjímat, takže uvidíme, necháme se překvapit, takže zřejmě i příští pátek budeme možná mít téma k této události a k pohřbu Karla Gotta. Každopádně do té doby já vám přeji krásný zbytek víkendu, začátek víkendu, celý krásný týden a uslyšíme se opět v pátek po 19. hodině, takže nashledanou. Já se taky připojuju, mějte se všichni krásně, VK Petře, milí posluchači, čtenáři Aeronetu, těšíme se s vámi příští pátek po 19. hodině a hezký víkend také a těším se s vámi také naslyšenou i během příštího týdne, protože my pro vás vysíláme jako Svobodný vysílač 24 hodin denně. Takže Petře, předám ti slovo a mějte se všichni krásně a díky. Pánové, oběma velký dík. Děkuji všem, kdo jste volali, kdo jste se zúčastnili našeho pořadu. No a jak řekl Vítek, za týden opět naschledanou. Mějte se krásně, loučí se Petr Václav a hraju poslední písničku.